den vám všem. Dobrý den. Tak ještě jednou dobrý den vám všem. Omlouvám se, máme dvě podobné akce. Jednu na dvě a jednu na tři. Tam ta je zatím neveřejná, ale bude taky veřejná. Dopracováváme ty prostory vedle nádraží nového. Bude tam cyklostezka a teď jednáme o tom, jak budou vypadat úschovný kol a tak dále. Tak byli architekti na městě, takže jsem byl s nimi. Teď vás všechny zdravím a jsem velmi rád, že jste přišli, protože vám představuji pana architekta, architekta Mudříka a jeho kolegu, kteří nám představí, u nichž si město objednalo jako u tvůrců, kteří díky moc. U nich si město objednalo studii našeho parku, který, jak víte, tak se nám mnohým líbí. Přesto všechno nevykazuje tu magnetickou přitažlivost jako některá jiná města mají parky, například Zlín. Přesto všechno, že máme, a vidím, že tady je pan ředitel Metelka, přesto všechno, že vedle máme gymnázium, které s učiteli dá dohromady skoro 1000 lidí, tak si vemte, kolik je to lidí, kteří mohou využívat ten park. To je jedna věc. A pak vedle všechny ty bytové domy, tak na to, jak je obsazena, jak je vlastně obklopen lidmi ve velmi blízké vzdálenosti, samozřejmě to průchozí místo pro horní město celé, nejenom pro Sychrov, tak přesto všechno se jeví, že ta dostředivost parku a jeho využívání je malé. Proto jsme se rozhodli, že bychom to změnili a zkusili jej dát architektům, kteří s takovými parky pracují, k návrhu, který teď budeme projednávat, co se může v parku změnit tak, aby pro nás byl přívětivější. Mnozí z vás znají Zlín dobře a ten park, který tam byl, s tím altánem a vlastně s pomníkem, který tam byl vojáka nebo partizána, tak nebyl příliš navštěvovaný, až po tom zásahu a po té úpravě se stal skutečně takovým pobytovým centrem, že tam lidé nesedávají až při velkých mrazech. Teprve, ale jinak tam to žije. Je to, dneska jsem to říkal kolegům na radě, je to takový trend, který ve městech, která mají více, řekněme, více měsíců vysokou teplotu, tak, nebo vyšší teplotu, a to už je tady taky, tak když jsem byl před 20 lety za dcerou Austrálii, tak v Melbourne i v těch velkých městech se parky i přes den a přes oběd využívaly hojně studenty a administrativou. A já si myslím, že máme takovou ambici využít tu přírodu, kterou tady máme a kterou ošetřujeme, stojí nás dost peněz, aby se víc využívala, protože je to přívětivý prostor. A to je antré, k čemu se město teď odhodlává, a spolu s vámi bychom chtěli probrat dneska tuto studii. Řekněme si, že bychom pro vás všechny, protože je teplo, že bychom měli skončit do 4:30. Pokud se objeví významné podněty a významné návrhy, tak samozřejmě jsme připraveni, se s ním bude pracovat, budou se případně zapracovávat. A
jeden z našich požadavků takových základních byl, že my si poměrně své zeleně vážíme, zvlášť té, která je vzrostla a je v pořádku. A vlastně architekti spolu s kolegou, teď se dívám, jestli jste ho vzali s sebou, Sendlerem. A tak, to nevadí, tak to řeknete za něj. Tak ten návrh je takový, že toho kácení by tam mělo být co nejméně, ačkoliv tu studii dendrologickou, tak tu samozřejmě bychom dělali až později, ale v tuto chvíli je to návrh. Takže to byl požadavek města a to je asi v tuto chvíli všechno, takže předávám slovo panu architektovi Hříkovi a bude to tak, že já už to nemusím moderovat, on návrh představí a pak bychom dali prostor na dotazy. To znamená, přejdeme tu vaši prezentaci, kterou my jsme viděli, už tedy myslím z kolegy, kterou jste nám dával. Udělali bychom celou prezentaci a pak bychom dali prostor pro dotazy a vraceli bychom se k těm jednotlivým obrazům. Nebylo by to tak, že se budete hlásit a já vás případně vyvolám a vždycky bylo dobře, aby mluvil jeden. Takže díky moc a tady máte slovo, pane architekt. Dobré odpoledne. Na začátek bych rád řekl, že jsme určitě velice poctěni tím, že jsme dostali příležitost alespoň se pokusit vyhovět těm požadavkům především pana starosty a jeho týmu. A myslím si, že to místo, ačkoliv se nám to možná nezdá, má obrovský potenciál, to bezesporu. A to zvláště jeho urbanistickou pozici. Ještě chci předeslat, že jsme v situaci, kdy náš úkol je zpracovat pouze koncepční věci. Nejdeme do hloubky, nejdeme do nějakých podrobných dendrologických a jiných biologických průzkumů, protože to jsou vrstvy, které následují po té první koncepci. A v té první koncepci je zapotřebí si stanovit cíle, kam by měl ten prostor se posunout, co by měl generovat, jaké emoce, jaké pocity, jaké provozní a dispoziční vlastnosti by to mělo mít. Takže jsme opravdu v takové fázi, kdy chceme to uchopit jako hodně ze široka. A to si myslím, že je nejvíc pro nás. Současně bych chtěl omluvit pana architekta Sendlera, což je významný krajinářský architekt z Brna, který s námi spolupracoval na mnohých zakázkách a většinou to je velmi úspěšné, přestože je takový velmi emoční a velmi jako neuchopitelný člověk, ale velmi, velmi schopný, tak mě je to moc líto, že zde není. Protože otázky typu, jakým způsobem bychom se měli chovat k té zelení, takové, které by přecházely do větších detailů, tak ty my nejsme schopni profesně zodpovědět, ale předpokládám teda, že ten prostor ještě dále budeme mít. Zpět k té koncepci. Ta zahrada, pan starosta říká park, ale myslím si, že stále to máte zafixováno jako zahradu, panskou zahradu. Zpočátku, když jsme se toho úkolu chopili, tak jsme neviděli, jak to pojmenovat a myslím si, že to není zanedbatelná věc, jak to bude zapsáno mezi obyvatelstvem, čili buď jako park nebo zahrada, ale myslím si, že to má potenciál stát se to skutečným parkem. A co to park je? Park je vlastně kultivovaná přírodní enkláva, většinou na pokraji nebo uprostřed měst a má neuvěřitelný potenciál, pokud funguje. Byla tady zmíněna trošku ta situace s, dejme tomu, s oteplováním, to samozřejmě s tím souvisí také, ale přece jenom mít nebo žít v městě, kde máte možnost se pohybovat v kultivovaném prostředí a pořád být součástí toho intravilánu, toho města je velmi výjimečné a nemnoho měst to má. V České republice hodně měst to má, ale velmi nevyužitých a zanedbaných, ale současně velmi mnoho měst má vynikající parky. A pokud by se tohle podařilo, je to objekt, který na další trať, tak si myslím, že Vsetín by mohlo být široko daleko velmi jakoby výjimečný chápaný právě z těchto souvislostech. Čili
To, že ten prostor té zahrady je obepínán v podstatě ze tří stran jakoby městskou strukturou, z té jedné strany gymnázium, školka, potom bytovky a pak to sportoviště, a z té jedné strany směrem na horní část města Bečvou, to si myslíme, že je taky velmi výjimečné, jako ačkoliv si to možná neuvědomujete. A to, že tou diagonálou vlastně se jako propíchává vlastně do těch významných objektů veřejného vybavenosti městské, tak to si myslím, že je taky jako úžasné. Čili snažili jsme se nejdříve si to projít, s nějakým způsobem zrekognoskovat, vyhodnotit si, jaké to má klady, zápory, co bychom chtěli v tom prostoru, dejme tomu, nabídnout, nikoliv mít, ale nabídnout. A co si myslíme, že je klíčem k tomu, aby se z tohoto prostoru stal ještě lepší park než, nebo prostor, než je doposud. Myslíme si, že má naprosto ojedinělou velmi kvalitní dendrologickou kostru, to je bez zesporu, ale myslíme si, že je ta hustota a to, jakým způsobem je doposud opečováván, že to spěje samozřejmě k velmi takové ochranářské pozici. A my si myslíme, že bychom do toho nechtěli zasáhnout nějak intenzivně, ale chtěli bychom jakoby překopírovat přes tu rostlinnou strukturu nějakou organizaci. A myslíme si, že ta jasná organizace toho prostoru je klíčem k tomu řešení. Dalším důležitým klíčem je vložit do té organizace funkce parku, které nejsou žádným objevem, nejsou to žádné prostě objevitelské věci, ale jsou to v podstatě banální věci, které jsou schopny jako do toho prostoru parku přinést nějaký zájem, běžný zájem, strávit tam nějakou chvíli. A to je vlastně smysl toho parku. Smysl parku je v podstatě nabídnout nějakou energii člověku, nějakým způsobem se odpočinout, relaxovat, pobít a vrátit se zase do té městské struktury. Takže s tímhle vědomím k tomu přistupujeme a vždycky u každého takového prostoru je to, či ono specifické, a s tím pracujeme. Tady myslíme si, že hodně dobře, že už je tady zaužívaný ta vodní hladina. Ta je jako vynikající a ta je schopna jako určité malinké přeměny, tak jsme se pokusili nějakým způsobem skultivovat. Využili jsme toho, že ta... Já teďka nevím, jak by to bylo lepší vysvětlovat, pardon, jestli bych si měl stoupnout a podívat se na to. Jo. Omlouvám se, nejsme předem připraveni, budeme to zjednodušovat. Tady je naznačeno to, co se nám jeví v současné době velmi důležité, a to je ten transfer vlastně přes tohleto spojení té horní části s tím spodním. To, jak vidíte, ponecháváme v podstatě nedotčeno. A já bych ještě, pardon, dej mi tam tu větší situaci, to bude asi lepší, jako ne? Takhle, ještě, takhle. Tohle to je situace, která už je jakoby návrhová. Já se nechci zdržovat analýzami a tím, proč jsme přišli k takovému řešení, proč bychom tady byli jako delší dobu. Ale tohle to už je ten návrh. A čili budu popisovat jenom to, co jsme do toho prostoru vložili. Vodní plochu zachováváme a snažíme se ji kultivovat tak, aby měla velmi čitelné tvary a aby nabízela jako mnohem více možností, jak s tou vodou komunikovat. To znamená, že to uvidíte potom v obrázcích, to znamená, že máme tady pevný fixní břeh. Do pevného břehu máme altán. Naopak tady přírodní břeh travnatý, který se svažuje do těch fix. A máme tady dvě nové překročení vody a naopak dvě hraniční části, které se svažují postupně jako takovými jezdeckými schody do vody. Na mikrofon, tak, prosím. Prosím? Na mikrofon. Aha, pardon, omlouvám se, děkuji. Celá ta vodní hladina je rozdělena na část takovou klidovou a takový biotop, dá se říci, takže to jsou důležité charakteristiky.
Vidíte, že jsme vepsali vlastně do toho prostoru takový jako smyčku, která podle nás je velmi důležitá pro to, že člověk je schopen v tom prostoru trávit jako delší čas a v podstatě jaksi nevystupuje z toho prostoru. Později z těch zahradnických zásahů víme, že, nebo dělám, že tahle ta část, která je vepsaná, je jinak ošetřovaná než ta část, která je po obvodu té trasy. A z hlediska funkcí doplňujeme zde takový objekt kavárny s technickým zázemím, objekt, dejme tomu, říkáme tomu pracovní taky family pointu, čili vlastně městský objekt pro, dejme tomu, maminky s dětmi, no pro celou škálu jako obyvatelstva. Zachováváme tady toaletu. Zde je navrženo takové multifunkční dětské hřiště a aktivity, dejme tomu, celé populace máme rozděleny na v podstatě předškolní, školní věk a tady máme jakoby dospěláky. A v mnohých částech jako doplňujeme jako spevněné plochy, které jsou různého charakteru. Jsou to mlatové plochy nebo jsou žulové, litý beton, česaný beton a kamenné části. A to můžeme se pojít ještě. Tak to, co to máme situaci, pojďme. Tady jsme si dovolili udělat takový zákres, kdy už mnohé části budeme lépe číst, takže to, co jsem malinko říkal, to je tenhle ten centrální prostor s altánem, s vodní plochou, která je ve dvou částech jakoby přepažena. Tohle to je pevný, dimenzovaný most, který nám umožní v podstatě s dopravní spojení s tou centrální plochou. V téhleté části máme v návaznosti na tu městskou strukturu takovouhle taky spevněnou betonovou komunikaci, která zase spojuje vlastně, vidíte, že ze dvou část stran je to spojeno tak, aby bylo možno jako jednak zásobovat, jednak vyvážet odpady a celkově tuhletu centrální část zabezpečit jako zásobováním. A celý ten prostor zachovává už to, co zde je, to znamená, že jeden bod, druhý bod, třetí bod a čtvrtý bod, kdy se dostává, pátý v podstatě, kdy se dostáváme do toho parku radiálně, takže to zachováváme. A to můžeš se ještě posunout dál, tady to máme zase z jiného pohledu. Já bych byl rád, kdybychom to, Martine, projeli jako celé a pak se k tomu můžeme vrátit. Jenom to jsou takové zákresy, nechávám, no, dejme tam větší prostor, jako na tu. Tady jen komentář, tohle to je ta zpevněná hrana té vodní plochy, kdy to znáte z určitých jiných situací, kdy se dostanete přímo bezprostředně k vodě. Tohle to je ten příjezdní most nový a tohle to je molo, které tady nemá navrženo jakoby hrazení, ale vysvětlím technické řešení. Ještě tam zůstaňme, Martine. Tohle to je část, ta centrální část kavárny, která v sobě obsahuje i zázemí pro odpady a veřejné toalety a takové věci. Tady, jako vidíte, nějaký fragment v podstatě vložené takové atrakce jako velkých jako houpaček. K tomu se dostaneme. A ještě teda, když se dostaneme zpět, jako, co ještě podstatné, si myslíme, že když jsme procházeli tu zvláště centrální část, tak jsme si uvědomili, že vlastně tahle ta část je přirozeným způsobem velmi dobře připravená na to, aby se stala takovou pobytovou loukou, to znamená prostorem, který nebude zahuštěn, ale kde je možné jakoby pobyt delší čas. A to si myslím, že je velmi důležité, aby se v té hustotě, která tady je, vytvořilo. Pojďme ještě zpět. Tohle jsou takové jako atmosférické, to jsem říkal, takový prostě stupně jako do té vody. Ještě tam krátce tam. Marťo, pojďme zpět, jako, tak nech to tam trošku jako popíšu. Tohle je zase část té kavárny, tady vidíte i nějaké zásobování s možností jakoby vstupu do vody. Snažili jsme se, aby
z hlediska, dejme tomu, architektury, aby jsme používali takové až klasické, trošku archetypální jakoby, způsoby vyjadřování. To znamená, že ta architektura nám je zde navržena jakoby je výsledkem už nějakých, dejme tomu, zkušeností s až možná řekl bych klasickou architekturou. Vidíte, že tohle je jako řecký princip, jako je to takový jako jednoduchý. Tohle je třeba betonová stavba, tohle to naopak je stavba kombinující dřevo a takový vrstvený hutněný materiál. Můžeme jít dál. Tady vzadu vidíte ten objekt, který je zase naopak dřevěný, tohle to jsou pevné materiály, naopak ten objekt, který je položen do té přírodní struktury, je dřevěný. Můžeme dál, Marťo. Tohle to je takové molo, dá se říct, či taková lávka pro pěší. Tohle to je ten příjezdní most, který vlastně navazuje na tu městskou strukturu a který v té užší části překlenuje vlastně tu v podstatě staronovou vodní hladinu, kde vlastně tuhle tu část předpokládám, že by bylo hodné, jako by to velký biotop. Tohle je dřevěný objekt, dejme tomu, my tomu říkáme pracovně Family Point. Diagonálního nástupu, který je v současné době na stejné pozici, ale snažíme se jako rozšířit, jako vyčistit. A vždy je to tak, že tady je ta vedoucí linie, která je doprovázená, ta je zpevněná jako kamená, kdežto tohle jsou jako mimlatové části. Ta situace samozřejmě. Je to zhruba asi očekávaný charakter té pobytové louky. To jsou určité artefakty a věci, které jsou jakoby vyzkoušeny, fungují a jsou velmi oblíbeny většinou tedy. Tady je ta část, která navazuje vlastně na ten okruh, nebo prostě na tady tu, na ten ovál vyformovaný, pěší lávka, naopak možností příjezdu vozidlem. A tady jsou ty svažující se přírodní, které jsou tam v současné době jakoby funkční, ale dáváme tomu trošičku jiný tvar, jako té přehové hrany. No a tady jsou jenom takové zákresy, které v kontextu jako městského prostoru jako jsou tak, jak to vnímáme, jo? Či objekt gymnázia, tuším, ty jsou ty bytovky, ty ta obchodní pasáž. Ještě jsme nezmínili to, že
Že jsme se pokusili tady u těch parkovacích stání, které jsou teďka jakoby hodně, jsou hodně přitlačeny jako k prostoru toho parku, tak navrhujeme rozšíření těch té pěší komunikace a pak se vrátíme k té situaci, vysvětlím, máme tady takové, dejme tomu, takový bonus, který by mohl i vrstev na tě, třeba i s časovým odstupem se do toho prostoru vložit, jako tam máme různě třeba boulder, nebo jako petang, nebo prostě ping-pong, nebo prostě takový to outdoorový cvičení a tak dále, tyhle ty věci jako nejsou součástí jakoby ty zásadní jakoby nosné koncepce, ale mohou v tom parku fungovat zcela samostatně a nemusí být vázaný prostě na ten čas toho, toho začátku. Jo, to je z té žerotníky. Jo, my jsme k tomu ještě vypracovali některé technikály, tak jak bychom si představili, dejme tomu tu přehovoru hranu, teda pardon, jakým způsobem je řešeno třeba molo v návaznosti na ten amfiteátr, jakým způsobem je řešeno a navrhováno jakoby to molo, které překvapuje tím, že je možná bez zábradlí a právě protože zde máme takové jakoby záchytné roštry jako pod hladinou. Tak, pojďme ještě způsob. Jo. Máme vypracovaný jaký předběžný jakoby detail s určitou kapacitou, kde máme jako je ta kavárna, toalety zvenku přístupné, nějaké depozity vlastně na odpadové hospodářství a způsob architektonický způsob toho řešení. A každý objekt máme takhle jako zpracován, čili je to pochopitelně k diskuzi, protože v tom prvotním návrhu člověk nemůže úplně si vystihnout jako ty bezprostřední jakoby požadavky, nicméně v tom konceptu je to řešeno tak, abychom se tam kapacitně vlezli a domníváme se, že bez třeba té kavárny, která bude mít nějaký trvalý charakter, celoroční, si myslíme, že by to nebylo úplně ono. Takže pokud máte, určitě máte mnoho dotazů, tak pojďme, já už vás vidím. Já vás ještě, pane architekte, doplním tím, že my jsme tady nechali udělat jednu studii, která je asi 9 let stará. Mikrofon. No. Jo, nechali jsme udělat jednu studii, která je už teď 9 let stará, nebo 8. Od ateliéru a 8 tisíc, to jsou lidé, kteří pracují s břehy, cyklostezkami a tak dále. A vlastně tento projekt by na jejich projekt měl nějakým způsobem navazovat, neruší ho. Jediná věc, aby si na to mnozí vzpomenete, přes řeku, právě v místech parku, za řekou měla být kavárna posazená v tom břehu, tak samozřejmě tyto věci už bychom nedělali, protože se přesunujeme do parku, to je první věc. Druhá věc je, že mnozí to asi nevíte, ale zámek připravuje rekonstrukci vlastně zámecké zahrady a my na to chceme navázat rekonstrukci vlastně této zahrady s tím, že samozřejmě ještě budeme pracovat s tím propojem. Oni tam v tom jiném návrhu, který jde po řece, až vlastně zabírá celé katastrální území téměř Vsetína, tak tam měli by mají mít a počítá se s těmi cyklostezkami. My čekáme hlavně na to, až ministerstvo píše dotační titul na opravy břehů, protože břehy, tak jak je vidíte, by měly být o půl metru zhruba zvýšeny. A protože se jedná o stovky milionů korun, tak to město na ně samozřejmě nemá. Musíme počkat na to, až ty dotační peníze seženeme taky někde jinde. A jedna z těch studií taky počítá s tím, že by se ten rybník dotoval při nějaké velké rekonstrukci, že by se dotoval vodou
z Bečvy, která by, tak jak máme náhon, že tak by tady v nějakém profilu byla vzatá podzemí, by v tom břehu šla do tohoto rybníku a přepadem by se vracela do řeky, tak aby ten vlastně rybník byl trvale jaksi dotován a čištěn a tak dále a tak dále. Tak, ale to je v těch návrzích, které máme a budou se taky nějakým způsobem dopracovávat a týká se to břehu řeky Bečvy. Tak a teď už na ty dotazy můžeme přejít. Martina Vévodová Fojtu. Já jsem se přihlásila jako první, abych nestratila odvahu, protože jsem laik. A chtěla bych k tomu říct, že sám pan architekt řekl, že park je přírodní enkláva a v poslední době na Vsetíně dochází podle mě k masivním ztrátám zeleně kolem trati, kolem vzrostlé stromy na rybníkách z různých dalších důvodů, takže vlastně nesouhlasím s nějakou další docela masivní zástavbou parku. Myslím si, že je tam spousta zpevněných ploch, které opět nebudou fungovat, jak má fungovat zelený zatravněný prostor. Takže to je jeden důvod. Druhý důvod je, co se týká těch nových funkcí parku, protože si myslím, že zhruba v okruhu 500 metrů kolem parku jsem napočítala minimálně 5 kaváren. Je kavárna na tenisovém hřišti, na Smetance, v galerii, u Vévodu, ještě nějakou jsem zapomněla z nervozity, mám to napsané, prostě je jich tam spoustu. A pokud chodím denně parkem, takže vidím, že už nyní lidé ty louky vlastně využívají a využívají jak stínu, tak té travnaté plochy k tomu, že tam posedávají. Ve školním roce tam sedávají děcka z gymnázia. Jediné, co teda podle mě nějak omezuje tady toto využití parku, je, že každé ráno, když tam jdu, tak jsou tam lavičky, kolem nich jsou hromady odpadu. Ten odpad někdo uklidí, o to nejde, ale prostě využívají se tímto způsobem. Na dětském hřišti jsem sama zažila situaci, kdy tam přichází skupina výrostků s takovým slovníkem, že maminky pozbírají děti a odcházejí. Takže to vidím jako já, jako limitující faktory, které vím, že jsou těžko řečitelné. Ale zdá se mi, že Vsetín park využívá. A třetí věc je k tomu komunitnímu centru, i když to je jenom takový jako návrh, protože myslím si, že na Vsetíně je spousta jako nevyužitých prostor. Mimo jiné, nějakým způsobem jsme o tom teďka jednali v Horním sboru Českobratrské církve evangelické, že máme k dispozici sborový dům, který by mohl sloužit i veřejno prospěšným činnostem. Samozřejmě by to byla věc jednání a nejsem oprávněná za Horní sbor jednat, ale je to vlastně v té oblasti zahrnující centrum Vsetína, to znamená Horní Dolní město, to propojení parkem, takže je to pořád jako součást toho středu Vsetína, takže tento prostor nebo jiný by k tomuto účelu byl dobře využitelný. Děkuju. Děkuju za připomínky. Si asi nerozumíme. Jako kvalita parku a toho prostoru a například od konce vzato kvalita třeba kvalitní architektury, o které hovoříte, to jsou dvě nesouměřitelné věci, to jsou dva jiné světy. To znamená, že já samozřejmě jako určitě se najde ve městě jako mnoho volných prostor, ale to prostě to je úplně jako jiný svět. O tom se vůbec nemusím bavit. Tady jde o to, že park nabízí kvalitativně úplně jiné emoce než jakýkoliv jiný barák. I kdyby to měl být prostě, já nevím co, prostor Karlova mostu, to je prostě úplně něco jiného. Pardon, dám vám prostor. Čili myslím, že se bavíme úplně o něčem jiným. A relativizovat význam městského parku pro město nějakými náhražkami jinými, to v podstatě nelze. Pokud si
Pokud zažijete situaci, kdy se svobodně pohybujete v městském prostoru, v kultivovaném prostoru, a pokud vás to nějak hřeje na srdci, tak nenajdete žádný jiný argument. Pokud vás to na tom srdci nehřeje a neprožíváte to a nejste schopni to jako třeba jako kdokoliv to prožít, tak vlastně tu komunikaci nikdy nenajde. Prostě to je civilní, svobodný prostor pro všechny, kde se potkají mimina, babičky, studenti, všichni. Mluví prostě, no a co, kouří, to prostě není naše, jako to není náš úkol. Prostě to je úplně někde jinde, čili to jsou velmi zavádějící argumenty. Pardon. A co se týče dalších věcí, jakože zábor zeleně, absolutně nikoliv. Kde se lidé ve městech, hovoříme ve městech, nikoliv v široké přírodě, nejvíce prožijí to, že si užijí té zeleně, když je ta zeleň kultivovaná, když je ošetřená, když je cílená, ne prostě zarostlá buš. To nefunguje. A zkuste si projít v některých městech parky a pokud vás to pohltí, tak jsem si jistý, že ty argumenty stáhnete. Prostě nám nejde o množství té zeleně, nám jde o zachování opravdu veškeré kvalitní zeleně, veškeré, a o její kultivaci. A o kombinaci těch možností využívání a těch pocitů a tak dále. To je něco nenahraditelného, věřte mi, že se to velmi těžko vysvětluje, že by se to dobře vysvětlilo až v situaci, kdyby se to podařilo, samozřejmě. Promiňte, vy jste tam měla několik více argumentů, já se omlouvám, pokud jsem na některý zapomněl. Já jsem nemluvila. Ne, paní, za váma. No, vy jste vybral některé argumenty, ano, ale pro mě je zásadní ta ztráta zeleně, protože myslím si, že Vsetínský park je poměrně kultivovaný. Pardon, přeruším, kde jste přišla na to, že ztráta zeleně? No, na mě to tak působí, tam je obrovská plocha kolem kavárny, je tam vystavěná kavárna. Ta plocha tam v podstatě je. Je tam vystavené to komunitní centrum, jsou tam příjezdové komunikace. Jako, chcete říct, že zelená plocha, tak jak je nyní, zůstane zachována v naprosto stejném rozměru? Kolem toho rybníčka, vlastně směrem od Bečvy, tam je rákosí. To jsem tam taky neviděla. Dívejte, tohle jsou katastrální hranice těch ploch, vidíte, tohle je stávající, tu rušíme, nahrazujeme. Já dám prostor tohle to vidíte, to je stávající, tu rušíme, nahrazujeme zelení. Za mě je to ztráta zeleně. Prosím, tohle to je nahrazující zelení. Jako podívejte se, kdybychom spočítali, což nemáme spočítat, kdybychom spočítali bilance, co čím nahrazujeme, tak jsem si celý jistý, že jsme 50-50, ale to přece nemůžete použít jako argument. Zatím v téhle studii jsme o žádnou zeleň nepřišli, naopak. Myslíme si, že jedině cesta té kultivace je jako cesta k cíli. A vy si myslíte, že tak, jak je to doposud, je to fajn, je to dobrý, může to fungovat ještě 20-30 let, ale to prostě buš. Je to krásná buš, není to park. A ty děti a ty studenti se tam často, my jsme tam byli milion, mockrát, jako chodí se tam všechno super, dobrý, ale prostě opravdu skutečně věřte mi, to není park. To není park. To rozhodně není jako moderní park. A město Vsetín, každé město si to zaslouží. Každé město si zaslouží otevřít oči. Věřte mi, zajděte si do Litomyšlen tam. Pousu příklad. A zaplestávám srdce. A Vsetín to potřebuje. A to jste vy taky. Prosím? Vy taky to posunete. My? Proč myslíte? To jsou tady staré. Jak to myslíte? Vysvětlete mi to, prosím. Jak já to potřebuji? Já to potřebuji jako člověk, který má tady třeba 10 km od Vsetína chalupu, že si zajdu do Vsetína, to ano, takhle to potřebuji. Jako člověk na této planetě to určitě potřebuju. Kdybyste to byl schopen vysvětlit tak, jak se to skutečně myslel, tak byste se mohl stydět. Tak. Můžu teda? Jo. Za mikrofon. Dobrý den, jmenuji se Šobáňová, bydlím ve Vsetíně od svého narození a pán, můžu ještě jedno vaše jméno? Pavel Mudrý. Velmi mě zaujal váš odkaz na města. Já teda hodně cestuju a dlouhá léta jsem jezdila do Paříže, kde parku je mnoho. Takovouto přestavbu tam neuvidíte, nikde. Zachovávají se prvky zeleně.
Mezi to se dávají dřevěné prvky, mosty typu japonské zahrady a tak dále. Vůbec se neuvažuje o parkingu ve městě. Zásobování po betonové cestě nikoho nezajímá. Všichni si nesou sendviče. To je normální věc. Takže to, co vy tady argumentujete, rozumím tomu, je to váš biznis. Druhá, prosím vás, nezasahujte mi do toho, jo? Já bych vás poprosila. Ale nelíbí se mi tady tohle, jaký pak náš biznis? No tak to je váš biznis, že? Takže my tady žijeme a já vám říkám váš odkaz na města, mám přímý důkaz, jezdím roky do zahraničí a v Paříži jsem pobývala delší dobu. Tady park v Paříži s vámi nejvíc, prosím vás. Tady park v Paříži. Prosím vás, to je teď asi kontraproduktivní otázka, nebuďte agresivní. Dál bych teda navázala na vodní plochu, o které uvažujete, že tady má být řada přístupů. Ráda bych věděla, jakým způsobem se docílí, že ta voda bude kvalitní. Máte tady několik vstupů, rozumím tomu, je to perfektní, ale už nyní ta voda v tom parku je neudržovaná, nemá ani samočistící schopnosti. Děláme tam akce, vím, jak to funguje, jak to musíme sledovat, jestli vůbec můžeme lodičkama vyjet po vodě. Nevím, jak to chcete zařídit, vůbec netuším. Další věc je, co se týká těch lavek. V dnešní době je tam jedna a je velký problém, aby byla bezpečná. Jo, to teda nevím, jak to zajistíte, aby to všechno bylo úplně pro ty lidi schudné. Co se týká dětských prvků, překvapuje mě, že to, co je tam vybudováno a je úplně jako hodně navštěvováno, to znamená přes ty cedule, různé animační věci, kdy si děti hledají ty zvířátka a tak dále, zlikvidováno, není to tam. To mě teda vadí. Dále bych se chtěla zeptat, jestli je tu pan Mikulík ze životního prostředí. Je to velmi s podivem, protože kdykoliv máme akci Den dětí z ANO, který jsme teda dělali 29 let v parku, zhruba 18, předtím na Sokoláku, tak vždycky ke každé akci má milion připomínek. Divím se, že tu není. Proč jste ho nepozvali? Mikulík je náš pracovník, takže on se vyjadřuje k tomu, ne na veřejném zasedání, toto je osobní přístup. Ale on tu by... Ano, pane starosto, já jenom si dovolím říct, že pan Mikulík je rovněž občan tohoto města a má k tomu co říct, neboť má velké zkušenosti. Obrovské, že? Zajímá ho zeleň po celém městě. Nesmíme skácet ani 15-centimetrový stromek, kdy se nám zachce nebo uznáme, že by měl být skácen z nějakého důvodu, třeba že zavazí. Takže mě hlavně zajímá, proč kavárna a parkovací prostory do parku? Za mne to tam nepatří. Děkuju. Parkovací prostory tam nemáme. Jak myslíte? No ne, tak tam je, myslíte tohle? Myslíte tohle to? Toto. Jo, tak to není parkovací prostor, tam by se to auto mohlo otočit, když tady odvezete nějaký odpady, tak se to musí točit a vytočit zpět, ne? Je to cesta. Takže tohle. Tohle, toto je. Tady jsou mlatové, i asfalt je tady, i třeba mlatová cesta, tak jako... A v tom přijde plánu, máte nakreslené i náklady. Ano, jo, však tam, aby bylo zřejmé, že vlastně tady jsou nějaké odpady, což tam budou odpady, tak se musí odvést. Jo. Já mám pocit, že z toho vyplývá možná trošku nešťastně, že se tady dochází k nějakému kácení obrovskému, jako úplně plýtvání zelení, což vůbec není pravda. Já to vzhledem k tomu, že nemáme zpracovaný úplně dendrologický průzkum a upozorňuji na to, že se jedná o koncepci, tak vlastně tady nemáme bilanci, jako kolik stromů, jakých takových makových, to prostě je práce, na která na tohle to navazuje, takže nejsem schopen samozřejmě v současné chvíli to říct, a škoda, že tady není pan kolega Sendler, ale prosím. Já se omlouvám, já jsem předběhl kolegyňku, hlásil jsem se dřív, pak ti to předám, jo? Já v prvé řadě chci poděkovat za to, že se nad ním přemýšlí. Já myslím, že tak to má být, prostě na věci se má přemýšlet a má se přijít s nějakým návrhem. A to si myslím, že je v pořádku. A takhle bychom to měli brát. Tady není něco předloženo, co se jde zítra dělat.
tak tomu bych doporučoval takhle přistupovat a předpokládám, že tak je to i míněno, že prostě je to prostor na diskusi, tak to za to děkuji, že ten prostor je dán a on se nedá dát jinak, než se něco zpracuje. Tak mě tohle docela vyhovuje, myslím ten postup. Tady byl zmíněný park ve Zlíně, to je věc, která je právě na diskuzi úplně na začátku. Kdo zadefinuje, jaký park chceme? Když se podíváte na park ve Zlíně, tak tam je vykáceno veškeré střední patro, nejsou tam de facto žádné keře, jsou tam jenom vzrostlé docela samostatně stojící stromy, nejsou tam ani skupiny stromů téměř, protože to takové pojetí nějaké. A je možné, není nemožné, ale otázka, jestli je shoda na tom, že takovéto pojetí chceme tady a je vhodné. A to kladu otázník, neodpovídám. Všimněte si, že ve Zlíně nestrčili do prostřed parku kavárnu. Dali ji prostě na kraj. A ještě takovou docela velice elegantní, prosklenou, vzdušnou a relativně málo využitou, když jsme u toho, protože my tam máme prostory v té bývalé knihovně, takže jsem tam já relativně často. Oni tam získávají hodně tím, že tam mají významné výtvarné artefakty, nahoře mají nějaké takové docela šikovné dětské hřiště. A že by to bylo nějak extra jinak více využito než naše, to si teda nemyslím. Je to trojnásobně větší město, tak to odpovídá. Takže to je pro mě jeden z základních věcí, která se má rozhodnout. Jak ten základní charakter toho parku chceme, na tom by měla být nějaká diskuse. Znovu, nejsem si jist, že centrální umístění kavárny je to pravé ořechové, zvláště teda v této konstelaci. Jinak to přemýšlení nad vodou je zajímavé. Určitě mám otázník nad druhým mostem, jestli je tak nezbytný, abychom tam jezdili takhle autem a vytvořili další vstup. Jestli ta expozice, která tam je v této chvíli, to vyvolává, a nebo jestli když to uděláme, tak opravdu bude využitelnější a lepší, to já nevím, já jenom nad tím kladu otázník. Trošku mi tam chybí jedna věc a ta je v této chvíli tam zastoupená, to je, že tam je nějaký prvek, altánek, který je vyvýšený a umožňuje vystupování různých akcí, co jsem tady zatím si nevšiml. To mi chybí. Zdá se mi, že by stálo za to zvážit ještě propojení na nábřeží Bečvy, protože si myslím, že ty prvky by bylo vhodné propojit, neřešit to samostatně jenom park bez nábřeží Bečvy, protože tím se dá získat ohromná jakási synergie. Prostě ten fenomén Bečvy je úžasný, takže já přeženu nějaké nábřeží tam zpracovat, udělat, tak se to ohromně podle mě zúročí. A mám opravdu také otazníček nad budováním jaksi výrazně zpevněných plov pro příjezdy aut a odjezdy aut v tomto parku, v té expozici, která nevím, jestli přinese to, co se mi zdá. Takže i to křoviné patro mi tam chybí, viděl jsem jenom stromy, zdá se mi, že to je otázka, ne diskuze. Děkuju. Tady paní se hlásila. Já, jestli dovolíte, ať se to nezapomene, tady ten příspěvek pana, abych na to rád zareagoval. Moc děkuji za velmi kultivovaný a velice pozitivní příspěvek. Opravdu moc děkuji. Já si ne vždycky zapamatuju tolik věcí, které většinou řeknete a pak zpětně se k tomu dostávám. Čili od konce vzato to propojení s nábřežím Bečvy samozřejmě podepisují všemi 10 vynikající poznámka, tak by to mělo být určitě v současné době. Ta Bečva je uzavřena vlastně tím poměrně vysokým živým plotem a člověk ani nevidí, si neužije vlastně to hluboké řečiště, takže to zcela určitě. Ale to samozřejmě to jsme neměli zpracovávat, protože ta práce byla před námi zpracována tady 8000 českých Budějovic a myslím si, že poměrně dost velmi dobře, takže podepisuju. To, že se vám zdají teda ty zpevněné komunikace příjezdové, to uznávám, že se to takhle může zdát určitě a si myslím, že to není věc na, nebo naopak, je to věc na diskusi. A
umístit centrálně kavárnu do centra, tak ta je samozřejmě dána okolnostmi. Hlavní okolnost je vlastně už ta stávající vodní plocha, ta to víme zcela jednoznačně. A to, že zrovna v tom místě je nejméně stromů, ta kavárna je umístěna tak, aby se nedotkla žádného stávajícího vzrostlého stromu. A taky, že v blízkosti toho prořídlého, té prořídlé centrální části toho stávajícího parku, kde si myslíme, že je vhodné právě, aby byla pobytová luka. Reakce na tu zlínskou část, nebo na ten zlínský park je samozřejmě nutná. A pokud to poslouží k té diskusi. Určitě ta kavárna, kterou jsme dali k té bývalé knihovně, tu si taky nikdo nedovedl představit, že by tam vůbec nikdo mohl být, protože všichni se báli toho, aby ta stávající budova 119. století nedošla nějaké újmě, nějaké dehonestaci. Naopak, když se to postavilo, tak jsou všichni překvapeni, že vlastně ten prostor je tam jakýsi objevený, že jak je možné, že vlastně jsme si to nikdy nevšimli a takhle to bylo. A tady si myslím, že naopak v té centrální části podle našeho subjektivního názoru je to důležité, aby tam člověk by došel a zažil něco z toho parku a pak zase naopak odešel různým jiným směrem. Takže myslím si, že to je právě naopak velmi dobré místo. Je to subjektivní, je to opravdu názor k diskusi. A zpevněné plochy, všimli jste si, že v těch zpevněných plochách nejsou zpevněné plochy, které jsou jakoby čisté, vykácené, zaasfaltované, je to mlad a v těch plochách jsou vzrostlé stromy. Když se podíváte třeba, já nevím, jako je to úplně jako zrovna jako záno jako z jiného soudku, ale třeba na Moravské náměstí v Brně a půjdete k té kavárně a půjdete od kavárny do centra, tak projdete přes velký mlatový plochy, v kterých stojí obrovské duby, buky, habry, stávající samozřejmě, které fungují, žijí dál. A jenom díky tomu, že si k tomu stromu přistoupíte, jste schopni ho třeba obejmout nebo nějak se k tomu dostat, tak si prostě to je úplně jako úplně jiná liga, jak se říká. Takže nemyslíme si, že bychom ty stromy tady dehonestovali, naopak. Jak říkám, je to studie, nejsme schopni tohleto všechno teďka postihnout. Jako. Ale byli bychom nesmírně hloupí, kdybychom se snažili tuhle tu krásnou přírodu, kterou tam máte, nějakým způsobem jako zašlapat. To je absolutní omyl. Naopak. Chtěli bychom jako vyzvihnout ty kvalitní věci, ty kvalitní stromy, ty kvalitní. A to, že ještě teda se zmíním to střední patro. Ve Zlíně toho střední patra je tam trošičku míň, a to záměrně, protože hledisko bezpečnosti bylo tak tristní, že se to nedalo udělat jinak. Prostě tam se povalili lidé, prostě byli tam prostě bezdomovci, drogově závislí, prostě bylo to neudržitelné. Museli jsme to střední patro dát pryč, protože magistrát chtěl bezpečné místo. A myslím si, že se ten záměr potvrdil. Jestli si uvědomujete, tam u pomníku je spousta keřů, které tam zůstaly, jsou pořád funkční a jsou pořád v dobré kondici, ty jsme tam nechali, ale ty, které v podstatě zamezovaly té transparentnosti, tak ty jsme museli dát pryč a doposud nám všichni říkají, že to bylo velmi dobře. Takže jasně, je to věc diskusi, chápu to, keře prostě pro malé tvory, ptáčky, všechno je to super, ale prostě pro člověka ne vždycky je to ku prospěchu věci. Dobrý den, Andrea Chrobáková. Já bych se teda zastala kolegyně, která se jí nelíbí ta kavárna v tom prostoru, ani mě ne. To srovnání se Zlínem docela kulhá, protože pokud vím, tak tam ta kavárna vznikla na místě nějakého torza nebo něco, co tam bylo původně, že se mělo přebudovat, tak aby se ten prostor nějak vyřešil, když to tady, kde se kopalo zase na zelené louce. A pokud tam bude kavárna funkční, celoroční, tak si úplně dokážu představit to kopání inženýrské sítě. Už tam máte navedené i ty odpady, to se neobejde bez nějakého kácení. A myslím si, že přibude na úkor té zeleně spíše v betonových ploch. Taky moc nechápu ten betonový mostek příjezd pro auto, který vlastně i z té druhé strany, takže dvě příjezdové cesty pro zásobování. Proč?
nevím. Když jste zmínil tu Litomyšl, tak v Litomyšli nenajdete žádný park, ve kterém by v centru byla kavárna a kam by vůbec, jenom jeden park má něco takového a ten příjezd je z boku. Absolutně tam neruší to zásobování, tu relaxační zónu. Možná na začátku bylo potřeba definovat funkce toho parku. Zmínil jste, že je to teda přírodní enkláva, takže asi souhlasíte s tím, že je to nějaký environmentální prostor pro to město, který se právě tím ekonomickým prvkem naruší. Tak to se mě tam opravdu nelíbí. A chtěla bych se zeptat pana starosty, když jste dělali návrh nebo zadávali jste tuhle studii, tak už jste cílili na nějaký konkrétní dotační titul? My jsme na něj necílili, je to navázání na to, co máme, to znamená ty břehy, jak bylo řečeno, tak ty máme zpracované tou architektonickou kanceláří a 8000. Jenomže teď ministerstvo buď čeká, nebo prostě letos nevypsalo ten prvek na ochranu, povodňovou ochranu, protože podle nové mapy povodňové by ty hráze naše měly být vyšší o půl metru zhruba, necelého. A tím pádem, když vezmete půl metru, tak všichni víte, co to udělá do šířky, to znamená, to bude velká práce. Ne, abychom ji ochránili, ono na tom potom navazuje samozřejmě pojištění majetku městského a tak dále, takže pojišťovna, když my nebudeme dodržovat tu ochranu, tak budeme platit větší pojistné do budoucna a tak dále, ale my jsme toho naopak chtěli využít pro cyklostezku. No a já jsem spíš cílila ten dotaz na to, jako co z těch prvků stavebních, jak tam máte komunitní centrum, technologické zázemí, kavárnu, je úlitbou tomu dotačnímu programu, ne, který usilujete, on žádný, ne, on žádný, ne, žádný dotační program neexistuje zatím, ani jsme se na to tak nedívali, naopak jsme to zadání dali víceméně volné v tom smyslu, že chceme ten park zpřístupnit. Tady jsme většinově lidé, kteří chtějí, řekněme, hodně zeleně a držet ten prostor takový, ale mnozí jiní lidé, kdybychom udělali anketu, se v tom parku bojí, protože ho přes něj nevidí. A to je základní, jeden ze základních prvků návštěvnosti parku všemi skupinami obyvatel, že se v něm cítí bezpečně, protože tam nejsou zákoutí, která by je nějakým způsobem handicapovala v tom pocitu bezpečí. No a to zadání bylo právě takové, abychom s lidmi, kteří už na těch projektech, které udělali, dokázali, že ty projekty jsou využívány a samozřejmě může určitě dojít v té vzájemné interakci neboli diskuzi k tomu, že řekneme, to se nám nelíbí, to tam nechceme, tohle si myslíme, že nebude fungovat a tak dále a tak dále. Naopak třeba budeme chtít, aby ta stezka pro tu chůzi a tak dále tam třeba byla. To je ta diskuze. Protože jisté je, že pokud si dobře pamatujete, tak ten park byl přebudován asi rok nebo dva poté, co jsem nastoupil v roce 1998. A prostě já jsem měl takovou tu představu, kterou někdy můžete realizovat s tím mostem a tak dále, tak jsme to tehdy udělali. Ale pravdou je, že třeba si na to vzpomenete, ale my jsme udělali poměrně levně, to znamená jílem jsme to zatěsnili a tak dále, ten rybníček, který jsme rozšířili, který tam byl, jenomže pak to prasklo, voda utíkala, pak jsme to nějakým způsobem udělali, takže vlastně dole jsou betonové dlaždice 50 na 50, je tím zakrytá ta folie, která to dnes nějak drží, no a už jsme v nějaké limitní části, je to přes 20 let, že by to chtělo opravit. A pokud ty opravy se dělají postupně, jak to není tak dobré, když se zamyslíme nad celým konceptem.
ale neznamená to, na to bych prosil, nevím, kdo to z vás tam řekl, takové, že my víme, co vy chcete, a tak jako poměrně pan architekt je zaměstnaná architektonická kancelář. Já teda nemám nějaké povědomí, že by tady s betonáři spolupracoval. A navíc to není žádná zakázka proti těm ostatním, které tady děláme. Že? Takže je to prostě nabídka, o které v klidu diskutujeme. A neznamená to, že to dneska uzavřeme, zhodnotíme si ty věci, které tady jsou. Další příspěvky ještě přijdou. Určitě pak tu diskuzi otevřeme znovu, uděláme nějaký závěrečný návrh. A pak teprve něco budeme dělat, ale jisté je, že ten park, stejně jak všechno, on skutečně má přes těch 20 let už. A já si myslím, že je dobré ten projekt mít nachystaný, protože zámek dělá svůj projekt, ten jde z dotačních peněz, to znamená, ten vrch se celý dělá. My přemýšlíme nad tím, jak lépe podchytit a vytvořit tu cestu dolů, tak aby byla bezpečná i pro lidi, kteří tak dobře úplně už nechodí, ale aby chodili dolů, aby to vyzývalo občany chodit pěšky z vrchu. A to byl další věc. To nábřeží nějakým způsobem zpracované je a pak se zakomponuje tam. Takže co se týká jenom parkování, tak jediná, žádné parkování, ani jedno, tam nebylo zadáno a ani jedno tam není. Jediné, co se parkovišť týká, to nám je pan architekt Plužen dopovědět, já jsem to vnímal, jsem stál vzadu, vy jste řekl, jste přeskočili to rozšíření toho chodníku směrem ke gymnáziu tedy. To nám bylo vysvětlováno panem architektem při tom prvním návrhu, že ten chodník je hrozně malý a jsou tam, a ta auta, jak tam stojí, tak prostě to neláká lidi, aby tam šli. Takže to jenom k tomu. Takže žádný dotační titul nás nemotivuje cokoliv tam udělat v tuto chvíli. Tak, prosím. Denisa Jemušová. Já nevím, já mám spoustu myšlenek k tomu, co tady ještě zaznělo, pokusím se být stručná. Takže Vsetín je průmyslové město a jako nemá nějakou hezkou náměstí a podobně. A co je pro mě deviza Vsetína? Je zeleň. Okolo Vsetína a právě i park. Takže já si vážím vaší práce, vím, že jste profesionál, že prostě to berete z toho nějakého estetického odborného hlediska, ale na rovinu říkám, já se s vámi neshodnu, protože mně se třeba líbí, když jsou přírodní břehy toho rybníčku, nelíbí se mi prostě vybetonovaný břeh a podobně. Navíc já sama za sebe, a není to jenom můj názor, pan Čunek tady zmínil zvětšení rybníčku, které bylo problematické, myslím si, že s tím velkým rybníčkem jsou vlastně za celou tu dobu jeho existence problémy. Já bych byla za zmenšení rybníčku, což si myslím, nevím, jestli s tím bylo vůbec počítáno, pak by tam nemusely být vůbec ty vylávky. Nemyslím si ani, že to je bezpečné pro děti nebo podobně, ty lávky. A navíc jako zatím moje zkušenost z parku je, že prostě když tam lidi chodí krmit ty kachny, tak ty schody, které jsou k rybníčku, jsou pokakané od kachen a já bych se tam teda nesedla. Takže nevím, jak budou ty mola. Určitě nevěřím tomu, že takhle velký rybníček, aspoň tak, jak se zatím udržuje, že by byl krásně modrý, jak je na tady té studii, že by tam byly labuťky a podobně. Já si myslím, že by to bylo prostě to samé v bledě modré. A další věc, vy jste říkal, že tam nebude kácení, škoda, že tady není teda ten dendrolog nebo ten člověk, který by to mohl, protože já konkrétně tady na tady téhle studii, kterou se tam teď zrovna přeplikl, já tam vidím mnohem méně stromů, než když jsem si vzala mapu Vsetína a teda mapu jako podívala se, tak tam je to prořídlejší, mnohem prořídlejší. Chápu, že teda jako vy jste ještě neplánovali žádné konkrétní kácení. Nic nebylo vidět, proč by to byla celá zelená plocha. No, ale jako vypadalo to, že se tam plánuje dost drsné jako prožíhnutí té zeleně, což mě osobně by se nelíbilo, přestože to možná
architektonicky nebo nějak nemá hlavu patu, je to džungle, ale mě osobně ta džungle vyhovuje. A když jste říkal, že si v tom parku člověk neodpočine, tak za mě teda jako... Ne, ale vy jste říkal, že ten člověk má nějaký pocit z toho, když je ta plocha udržovaná. Já mám právě lepší pocit, když ta plocha je co nejvíc přírodní. Takže je to otázka názoru. No, takže já osobně sama bych byla za zmenšení rybníčku, za to, aby tam opravdu ubylo, neubyla žádná zeleň, hlavně ty vzrostlé stromy, protože, a navíc jako ještě jedna věc, my ve Vsetíně máme problém najít lavičku, která má stín, takže park je jediná oáza, já když jsem měla malé dítě, když se narodilo, já jsem tam chodila prostě trávit, když byly ty velké vedra, tak jsem tam chodila, vyloženě to byla pro mě oáza do stínu. A jako jestli se to tam má nějak prožívnout, jako já prostě s ním nesouhlasím. Protože když teďka bývají větší a větší vedra, na náměstí Osvobození, já se, jako nezlobte se na mě, tam je 32 lip nově jako vysazených, nevím kolik roků tam jsou, ale oni nedávají žádný stín stále, nevím jak je to možné. Takže to, že tam máme takovéhle vzrostlé stromy, které dávají takový úžasný stín, tak já to beru jako devizu a rozhodně bych nic neprožívla ve stylu Zlínského parku. Nezlobte se na mě, ale já to takhle vidím. Prostě pro mě a kavárna, za mě kavárna uprostřed parku, za mě je to špatně. Já když už, tak na kraji parku budíš, jo? Ale někde uprostřed parku mně se to prostě nelíbí. Jo, a navíc, když se představím jako zasíťování, kanalizace, co se tam všechno povede, jako je hezké, že tam je naplánované, že ty stromy sice zůstanou, ale jsem zvědavá jako při té realizaci, jestli skutečně ty stromy přežijí tu stavbu, to stavení, jako jo. Já jsem to zažila u nás na dvoře, když se dělala revitalizace dvoru, prostě tam se narušily kořeny těch stromů, jako já nevím, jestli ty stromy to vydrží. A ještě jak tam máte takové, tu vydlážděnou plochu a z té plochy, přímo z té plochy trčí stromky, mně to přijde, že v době, kdy teďka jsou takovéhle vedra, já nevím, jestli ten strom má šanci to vydržet, jakože pokud opravdu je přímo jako v dlažbě. To není to, to má to na plocha. Já myslím tam přímo u parku, tam vedle altánku, tam máte pár stromečků takových. No, tak jenom jako to jsou myšlenky, které mě napadly, protože my jsme k tomu neměli žádné jiné podklady. Já to naprosto respektuji, ale myslím si, že to, ale jako cítím se ho. Je to velice snadné říct, jako vy to tady kápsíte, tohle jako, prostě samozřejmě, že já za to budu starou říct, jako, že to tak není pravda, nikdy se teďka v toto chvíli nepotkáme, protože ani vy, ani já proto nemám argumenty. My jsme museli být na půl zaměření, prostě vyhodnocení jeden, druhý, třetí a 50 strom a bavit se o něm, v jaké vzdálenosti, na jaké těžší jste se dotáhli. Tahle diskuze se tady nedá vést, protože nemáme takový materiál. Ale chápu to, naším cílem je úplně to tež. Akorát si myslím, že prostě ten prostor si zaslouží kultivaci. Je to velmi subjektivní. Vy říkáte, že máte ráda džungli, OK, já to naprosto respektuju. Já si myslím, že je větším potenciálem městský prostor, který je vám to kultivovaný. Ale já myslím, že ten cíl je jakoby stejný, jo? Že vy chcete, abyste tam zažívali jako nějaké dobré pocity, a my si myslím, že to tež. O existenci těch komunikací samozřejmě se taky dá vést diskuse, jo? Třeba se dají zredukovat, nebo se dá změnit materiál, říkáte, že tady máme dlažby, to nejsou dlažby, to jsou maty, to jsou prostě prosakující se složení materiálu, prostě měkké, prostě akustické, příznivé. Takže vidím tady, že tady je jakási nedůvěra, což jsem pokládal. A je za to co jako na tom pracovat, abyste vy nabili pocit, že tady musí být špatně, nebo se třeba mnoho věcí pracovat, to je samozřejmě. Opravdu je to komunikační, jaký materiál ke komunikaci. A šroubitý rybníček zmenšit? Já si, jako děte, vedeme diskutu. Já si osobně myslím, že to je velká devíza pro ten prostor. Myslím si, zmenšit je špatný. Velká plocha je nádherná, je to prostě výjimečná. Teďka jsem byl na Letné nahoře, Náhodou jsem procházel prostě nahoře v Praze, prostě na Letné. Šel jsem teda na Letnou, co jsou Chodkovy sady, jestli se nemýlím.
procházel jsem. A teďka jsem tam viděl prostě něco v nějakou vodu, která je zasazená v nějakém kamenném prostě břežiště. Říkal jsem si, to je hrůza, ten všude, ten šutr je tohle. Podívám se tam, 1,5 až 2 metry hladina, teda pardon, dno. Podívám se vedle, maminka s děťátkem jde, vyslíká se normálně do plavek, skočí do té vody, je tam prostě 10 minut a pokračuje dál. Prostě plocha vod je strašně důležitá a proto pro ten pocit chladu, pro ten pocit relaxace je to výjimečná příležitost, když už to tam teda máte. Jako. Myslím si to, jakmile to zmenšíte, bude z toho plivátko hnusný, fuj, tohle se dá daleko lépe kultivovat. Jako. No a co jako tam bude? Víte co? Tady máte všude ve Zlíně taky miliardy jakoby stromů a to je prostě město zeleně, kde si zosí, ale co jako ve městě, nevím, to by byla diskuse na trošku jiný formát, jako abychom si řekli, jako, co je života schopné pro život ve městě. Jestli jako miliarda stromů, anebo prostě jestli baráky do bloků uspořádaných, vytvářejících obchody, bydlení, pracovní příležitosti, strom, sem tam nějaký park, nějaká piazzatela, nějaká ulice, která vede někam z bodu A do bodu B, když přijdete z bodu A do bodu C, abyste zažili něco, když se vrátíte, zažijete něco jiného. Tohle to je ta různorodost funkcí, je pro to město velice důležitá. A tohle to je jedna z funkcí, ten park, který by mohl v Vsetínu nesmírně jakoby pomoci, pokud by tam byl nějaký lidský zásah. Ta buš, já to mám taky rád, chodím do přírody, Irmavera jsem pořád, ale to je město. To je město. A to musí zůstat městem. Přece nechcete, aby tady byl prostě nějaký jako hnusnej zaplivá. Neříkám, že to tak je, ale kdyby se to nechali a nekultivovali, tak tak může za 10 let být. Jako. Takže myslím si, že to je jako trošku něco jiného. A to, jak jste říkala, paní říkala, že ve Zlíně vznikla ta kavárna, představu něčeho, není to pravda, vůbec ne. Tu kavárnu jsem dělal já a dělal jsem to úplně na Zelené Louce, mimochodem. Jako všechno, co tam je na Zelené Louce, jsou tam. Je tam nový altán na úplně jiném místě, než byl. Všechny ty věci jsou přeházené, aby to dostalo nějaký řád. Mysleli jsme si, že ten řád jako jsme tam dali, snad nějaký, jo, protože ty odezvy jsou nějaké. Takže, ale docela tomu rozumím, ne docela zcela, úplně 100% tomu rozumím, že tady obava z toho, že se začne něco kácet. Naším cílem to v žádném případě není, opravdu, věřte mi. Tak ještě jenom. Ty vyjadřovací schopnosti té studie nejsou samozřejmě 100%. Opravdu, to je prostě atmosféra. Je tam moc málo stromů nakreslený. Protože kdybychom je tam dali, tak vidíte jenom ty stromy a nevidíte nic pod tím. Vůbec byste nic neviděli. Tak je to hustý. Já jenom jsem chtěl říct, že škoda, že teda, já jsem to nevěděl, že nebude ten architekt zeleně. Ale my jsme se ho na to ptali, když jsme tu studii projednávali a on řekl, že, a skoro bych řekl, že to řekl k vám, pane architekte, že kácení tam bude minimální, že jsi to prošel a že prostě to vidí tak, že to není potřeba. Co je potřeba pročistit, tak jsou ty větve a ty velké keře, které prostě zneprůhlední ten prostor. A to je jedna věc. Druhá věc je ke Zlíně. Školní ulice, která to uvozuje, tak ta sama má, pokud dobře počítám, 3 kavárny, které tam vznikly díky tomu parku. A jich tam 6, teďka všechny fungují. No, ale oni vznikly díky tomu parku, protože ten se začal být navštěvovat a jediná tam byla dostavěna úplně nově a to je park, o kterém mluvíte, které u té bývalé. Jo, a faktem je teda, promiňte pane starosto, že by to bylo určitě jakoby zahuštění, co paní říkala, že už je tady kavaren hodně, je to pravda, a pokud je tady hodně kavaren, tak je to jenom jaksi dopad toho, že to město funguje, což je jako dobrá zpráva. A zatím, když já jsem sám o sobě dělal prostě třeba 10 kaváren nebo prostě různých bister a tak dále, a nikdy se nestalo, že by díky tomu, že bychom někde přidali něco, že by ty ostatní nějak zanikly nebo tak, vůbec ne. Na tomto principu to vůbec nefunguje, jako, že by se vytlačovalo prostě jedna druhým. Pokud zanikne nějaká kavárna, tak jenom v důsledku vlastní neschopnosti. Jako. Víte co, zrovna o kavárně my jsme diskutovali taky, já mám taky malou dušičku z toho, že to nebude fungovat a pak to město bude muset nějak sanovat.
Já taky nejsem s tím úplně přesvědčený, ale je to o diskuzi, pan architekt je přesvědčený, že lidi, kteří jsou v tom parku, si na kávu do města nepůjdou. A tak dále, že to funguje takto, ale já to zkušenost nemám. Nebo naopak, jako pobyt mezi těmi stromy, to je přece naprosto výjimečné. Já vím, že se opakuju, tady už jsem to říkal 10krát, já to tak cítím, nemusí to jak cítit každý, to bezesporu. Ale prostě myslím si, že stále jsem o tom přesvědčen, že to je nejen trend, ale prostě takhle se rozvíjí jako většina velkých měst, nejen České republice. Tak další, máme hodně přihlášených, tak ať. Dobrý den, Tomáš Husa, děkuji za možnost v tomto teplém odpolední s vámi sdílet pár postřehů k téhle diskuzi. První bych se chtěl zabývat pojmem a tématem bezpečnosti, anebo pocitu bezpečnosti. Jako člen Komise prevence kriminality jsem se velmi zajímal o mapy kriminality, o tom, kde se jaká kriminalita tady děje. Jako lékař, který vyšetřuje napadené, jsem se bavil se spoustou lidí, kteří mi to mohli nemuseli říct, ale zhruba mám tak nějakou představu a určitě Panská zahrada není nějak zásadně v tomhletom, na tomhle seznamu nefiguruje na prvních místech. To epicentrum je poměrně blízko, je to hned asi nějakých 100 metrů na náměstí, protože je tam noční bar a další taková výrazně červená zóna by se dala dát na smetance. To jsou místa bez zeleně, bez keřů, kde na vás nikdo nečeká, spíš za rohem. Kdyby se se bavili seriózně o bezpečnosti, tak já bych měl teda jediné z bezpečnostní strach, že bych o chudáka bezdomovce zakopl nebo ho zašlápl, když bych ho neviděl, jak bych se třeba brodil keřema, když bych tam šel dělat něco, co mě tam zajímá. A tím se dostanu k další vrstvě lidí. Jsou lidi, kteří mají fobii ze zeleně, víme o tom, je to věc, která existuje. Tak, jak se oddělujeme od přírody, postupně se víc uzavíráme do budoucna, děje se to, musíme to tak chápat a brát lidi, že to tak je. Ale pak tady máme skupinu lidí, kteří opravdu tou přírodou žijí. Dvakrát ročně se koná v Panské zahradě festival ptactva a vítání ptačího zpěvu, kde velice zajímavá ukázka odchytu do sítě a kroužkování ptáků umožní dětem a nejenom dětem vidět ptáky z blízkosti, něco se o nich dozvědět, vidět hnízdní holinku, vidět to ptáčka, dozvědět se o ně velice zajímavé věci. Jo, pokud zredukujete keřové patro, dáte ho pryč, aby to bylo průhledné, tak tohle už nebude možné. Jo, chtěl jsem sem pozvat pana doktora Zdenka Tillera, který v poslední době tyhle akce dělá, on je mimo republiku, nešlo to. Ale já bych jenom toto chtěl tlumočit. Další věc je noci, netopíří noci. Byli jsme tady během netopíří noci s detektorem ultrazvukovým nad jedničkem. Bylo tam spousta netopírů. Je tady v databázi Agentury ochrany přírody a krajiny mapovaných, co se týká netopírů nebo vrápenců, myslím 11 zvlášť chráněných druhů ohrožených nebo silně ohrožených. Kde berou potravu? Netopír žere hmyz, chytá hmyz. Kde ten hmyz žije? Na stromech a keřích, kde žijou motýly. Je tady zase, myslím, těch motýlích druhů je tam, teď jsem to, mám to tady napsané, nechci zdržovat, je to nějakých 7 druhů motýlů. Zase, teď se nebavím o těch běžných, ale o těch mizejících. Je tu mapovaných, s tím mimochodem bude potřeba se vypořádat potom při zásahu do chráněných podmínek, zvlášť chráněných druhů, jo? Jenom tak na okraj. Lidi, kteří, pro které je toto zajímavé a chtějí to obdivovat, ty nebudou mít jak, protože zmizí jejich biotopy na dobro, zmizí jejich biotopy ptáci, hnízdění ptáků zase. Někteří jsou křoviní hnízdiči, potřebují mít hnízdo v křovinách. Nedostanete do budek, nebudou v dutinách. Zmínili jsme tu gymnázium nebo jiné školy. Je, jak zpestřit výuku biologie pro obě dvě školy, které mají zaměření i na přírodovědné obory, čili gymnázium, kostka, škola, prostě nejjednodušší, nejsnažší je pozvat nějakého ornitologa a toto si nechat dělat pro sebe. Já s daleko menšíma schopnostmi už jsem dvakrát vedl takovou jakousi prohlídku zaměřený na ptačí budky. Myslím, že se to dětskám líbilo a že se to zvěděli spoustu věcí. Čili i tam si myslím, že to dává smysl. Děti z gymnázia, pokud mají čas, pokud to studium a přechody na výuku umožňují, tak oni tam chodí, ale myslím si, že by jakoby tam v době výuky měli moc prostoru, kromě obědové pauzy, asi úplně ne. Takže to byla ta bezpečnost a na ní navázaná otázka biodiverzity, kterou vlastně vykácením keřového patra ztratíme a jak se to dotkne skupiny lidí, která třeba není tak úplně, nemá takový strach nebo pocit strachu, tak to je tahle jedna věc, jedno téma. Další téma, které bych chtěl otevřít, je ten rybníček.
Ano, Rybníček je pěkný. Viděl jsem dobové fotografie z první republiky, kde se tam bruslilo. Vyzkoušel jsem to, je to super a jsem velice vděčný, že se čistí na jaře a nechává se napuštěný. Spousta děcek se tam klouže tím, že je tam velmi nízká hloubka, nehrozí tam utonutí. Je to velice dobrá věc zadarmo. Myslím si ale, že druhá lávka by výrazně zmenšila prostor, na které můžete bruslit. Ostré hrany na okrajích jezírka. Je to sice pěkné na vybrouzdání nohou nebo namočení, ale už to není jako prostě člověk, pes, kdokoliv jde a najednou padá. Když budete doma mít jezírko nebo nějakou takovou vanu, tam se vám budou topit živočichové právě proto, když tam budete mít ostrý přechod do hloubky. Tady toho vytvoříte ve velkém. Takže to je další věc, kterou si myslím, že by bylo potřeba se zamyslet jinak. Jsou tam dva obrovské duby, majestátní, které svými kořeny v tuto chvíli zasahují na okraj toho jezírka. Vy tam máte kreslené okraj jezírka, v podstatě se ten průmět tam je úplně do jejich téměř kořenových náběhů nebo kmenů. Čili jakákoliv taková úprava by je odepsala, ona by jim ty obrovské kosterní větve, teda kosterní kořeny, kořeny prvního řádu by tím byly narušeny, to prostě není zrealizovatelné. A k té kavárně, ta je hodně se o ní mluví, její využití bude pravděpodobně sezónní. A já jsem si teďka všiml na absetně takového velice milého, skromného fenoménu, který je velice levný. Když pojedete ke splavu na Ohradě nebo dál na cyklostezce, tak tam stojí taková krásná stylová maringotečka, prodává se tam zmrzlina, prodává se tam káva, je to dokonce v jedlých obalech, takže minimalizuje se tam tím i odpad plastový. A myslím si, že pozvat tohohle člověka, který to tu takhle pěkně vymyslel, aby toto zajistil pro panskou zahradu, bych viděl z hlediska gastronomie zcela postačující. Asi už nebudu dál unavovat, dalším pravem ještě bych toho měl víc, ale jsou tu další lidi. Když si dovolíte, děkuju. Jako všechno v pořádku, dobré, velmi dobré připomínky. Zase od konce k té gastro, tak je to otázka diskuze. My netvrdíme, že takto by to mělo být jako definitivně. Samozřejmě to může být skromnější. Maringotka super, ale myslím si, že nám pak celoroční využití je bonusem, jako, jo? Než jenom teda v létě. Jako. No jasně, ale tak bavíme se o koncepci, nikoliv o sítích, jako jo. To je dlouhá trasa, která právě... Jasně, ale všechno je řešitelné a myslím si, že se zbytečně bojíte normálních věcí. To, co říkáte, no ne, tak jako... To nebo je zbytečně, já chodím na správní řízení, kde se kácí stromy, protože jim byly na... Ale proč si myslíte, že by se museli vykácet stromy proto, aby se to dalo odkanalizovat? To přece nemusí být pravda. Ani později. No, jasně, mohlo by to být, kdyby se to udělalo jako špatně samozřejmě. A z hlediska bezpečnosti taky rozumím tomu, že každý má jiný práh, jako by bylo, jestli někdo chce to, či ono, samozřejmě. A určitě to, co říkáte, že v těch zážitcích, o kterých hovoříte, zkušenosti s ptactvem a s těmi živočichy a tak dále, tak samozřejmě, že se to musí jako brát vážně. My tady nepředstavujeme něco, co prostě lehko vážně jako dáváme na druhou kolej, to v žádném případě ne. Ale když vy to říkáte, samozřejmě pro nás je to třeba nová věc. Neměli jsme tu informaci, budeme s tím pracovat. Nevíme o tom, takže když v této diskusi tohle zazní, se určitě se o tom musí dál diskutovat. Ne my, třeba ti, co to budou zpracovat nebo nebudou zpracovat po nás a tak dále. Čili jsou to všechno věci, které vítáme a nejsem schopen na to takhle zareagovat, protože pořád jsme defenzivně, pořád jakoby chytáme ty střely jako na branku, když po nás střílíte, vy to kácíte, vy to ničíte, vy jste jakoby bestiálně vrazi naší přírody, takhle to není, jako, my chceme naopak, jako, pravý opak, tak se omlouvám, pokud jsem použil tvrdá slova. Tak, prosím. Tak, Radomír Studentský, dobrý den. Já tady možná řeknu teďka, protože bydlím na Setníně a řeknu teda úplně jiný názor. Za mě, než tady zaznělo, za mě ten park nefunguje. Nefunguje, já se v něm necítím dobře. Vy tady všichni tvrdíte, a slyšel jsem to od některých z vás už, když jsme se o tom bavili před tím, než jsme sem došli, že tam lidi chodí. Já osobně vždycky vidím lidi kolem těch hracích prvků dětských a kolem toho altánku, kde ještě svítí slunce,
když jdu ke stadionu nebo k záchodkům, tak tam je ticho, nikdo tam není, málo kdy tam někoho potkám. Parkem většina lidí podle mě jenom prochází. Dítě mám na gymnáziu, nikdy jsem neviděl, že by tam trávilo svůj čas. Nevím, jak ostatní děti, ale vzhledem k tomu, že pracuju ve Zlíně, znám i ten Zlínský park velice dobře, tak vám můžu říct, že to je opravdu úplně nesrovnatelná úroveň toho, jak tam ti lidi ten čas tráví. A teďka ještě řeknu, jako co, jaký já mám požadavek na městský park. A asi to teďka bude znít, jak kdyby jsme tady byli s panem architektem domluvení, ale já chci, aby park byl nějaké opravdu součást města, urbanizované místo, které se mi architektonicky líbí. Já prostě chci z toho mít požitek i estetický, z toho parku architektonický. A chci, aby ten park opravdu byl funkční a žil. Podle mě Vsetínský park nežije, vzhledem k tomu, že se velice dobře znám se zahradními architekty, ze zdob studií a vím, že prostě obecně velká část parků v Česku je zanedbaných, je zarostlých, je neudržovaných, protože se na ně 50-60 let za komunismu a i teď v současné době nešáhlo, parky se nechaly zarůst, ale ty parky tak původně nevypadaly. Jo, to, že jsme si teď zvykli na to, že park je nějaká zarostlá kompletně stromama plocha, je asi teda výsledek tady tohohle několika desetiletého jako vývoje, ale myslím si, že jak tady byla řeč o Litomyšli, o Zlíně a o jiných, i o těch francouzských parcích, málo kdy tam je tak obrovské množství zrostlých stromů, které prostě zamezí vůbec jako ten park v podstatě používat. Takže já jenom říkám, ve Zlíně se v tom parku podle mě žije daleko víc právě, protože jsou tam kvalitní travnaté plochy, na které svítí slunce. Bez slunce ty travnaté plochy neuděláte. Tady na Vsetíně ty travnaté plochy nejsou, je tam řídký trávník v té zalesněné části, který prostě je propadaný jehličím a nikdo si na to nedá ani deku, protože by se zašpinil. Takže za mě je tohle. Samozřejmě můžeme diskutovat, já taky nevím, jestli ta kavárna je optimální, i když já vždycky říkám, že kaváren není nikdy dost. Mám rád kavárny. Sám bych ji dal taky na okraj, ale přesně to mě napadlo, když jsem viděl ty pudorysy, když se dá na okraj, tak padnou stromy. A v podstatě teď ta kavárna je v místě, kde těch stromů je minimálně. Shodou okolností já ještě totiž dělám v ochraně životního prostředí a to na dost vysoké úrovni, nejenom městské, takže asi i v tomhle se orientuju a vyznám. A opravdu si myslím, že samozřejmě tady jsou nějaké významné prvky životního prostředí i živočichů a tady těch druhů, ale v podstatě vždycky se na to musíme dívat, že oni tvoří nějaký veřejný zájem, který nám slouží. Samozřejmě, aby se uchovala diverzita a tady ty věci. Ale samozřejmě veřejným zájmem je i to, aby se člověk v tom městě cítil dobře. Takže pak se musí porovnávat ty dva veřejné zájmy a český zákon umožňuje, nebo legislativa umožňuje prostě do toho zasáhnout. To neříkám, že by se mělo. Za mě by se v tom parku mělo kácet podstatně víc, než je tady v tom návrhu, aby se opravdu z toho stalo místo, kde se člověk bude cítit příjemně. Je to můj názor. Jestli dovolíte, já jsem teď dostal SMS-ku od tady paní kolegyně, zároveň radní, protože ten klinger, ta červená dlažba, pálená cihla vlastně, speciální, tak na to jsme přišli, nebo já jsem na to přišel, když jsem byl poprvé na návštěvě Medlingu, asi jsem byl půl roku starostou, a to je naše partnerské město, a tam ten klinger oni měli a měli ho zapracovaný hezky do přírody. A jak víte, většina z vás, tak Medling je předhůří Alp, tam se zdvihají, takže oni to tam měli zapracované a mi se to líbilo. Tehdy jsme to udělali, nebyl nějaké zvlášť protesty, ale já vám řeknu svoji představu, proč jsem to tehdy dělal a proč teď přicházím s tím. Já si pamatuju, když jsem byl takhle velký, jak tady ta divenka, tak my jsme s maminkou trávili většinu času spolu s ostatními, možná to by jsem tam taky viděl, prostě kdo tady bydlel. My jsme trávili čas na břehu řeky Bečvy. My jsme prostě tam byli, tam se chodilo úplně normálně, jako do toho parku, do toho rybníku moc ne, tam se moc nedalo, ale řeka v Bečvě byla čistá prostě, tak jsme tam byli. A ten, jako tím chci říct, že ti současníci mi si to pamatují a tam se trávil čas a myslím si, že je dobré se k tomu vrátit, aby jak park,
tak ty břehy vlastně působily tou rekreační, ne tou sběrnou, já nevím, jakou funkci by měly. Většina roku je taková, že prostě voda není vystouplá, ty břehy jsou travnaté, dá se tam sedět a je to příjemné. Takže my chceme tento park zapojit k těmto břehům, samozřejmě propojit to posléze s tou kultivovanou zámeckou zahradou nahoře. Takže a když jsme to udělali, tak vlastně téměř žádné zásahy velké, zásah to byl poměrně velký, ale žádné velké kácení tam nebylo. A to kácení, o kterém se tady mluví, bohužel, jak říkám, se k tomu vrátíme při té druhé debatě, tak ten pán architekt zeleně, Sendler, tak ten naopak vidí, on, který s vámi spolupracoval na tom Zlínském parku a jiných, on to vidí tak, že tomuto parku by to uškodilo a vykácel by a zvýšil teda tu průhlednost na ty řeky, tedy ty keře a tak dále. Takže když tady mluvíme právě o tom, tak bohužel tady v tomto návrhu téměř žádné kácení zatím není. To jenom, že vy jste si to prosvětlili asi tím, aby půdorysně bylo dohlídnutelné na ty objekty. Ale jinak v tom žádné kácení není. Co se týká té betonové lávky, tam já při tom návrhu, to mi potvrdí kolegové, jsem taky vyjádřil pochybnost, jestli je důležitá. A to proto, že vlastně obsluha toho té kavárny a toho zázemí, tak je vlastně z Tyršovky taky. Takže když ta obsluha je stáma, tak úplně nevím, jestli už musí být i z druhé strany. Takže žerotinky. Takže to jsou všechno věci k diskuzi, jenom by bylo dobře, abychom se nepřesvědčovali tak, že my jsme ti, co tu zeleň prostě tady chráníme, aby to kácíte a to se nic nekácí. Pak se budeme bavit, kolik keřů se teda kácí a kolik se jenom přebírá teda. A to si myslím, že bude diskuze asi následná, ale v tuto chvíli je to tak. Takže teďka prosím, pojďte další. Pardon, ještě k tomu jednu takovou poznámku. Já jsem si 100% jistý, že kdybychom to společně prošli, ten prostor a dívali se na ty jednotlivé stromy, tak byste se určitě pochopili, že v mnohých případech, které my třeba navrhneme, nebo že bychom navrhli odstranění, tak byste uznali, tomuto stromu tento strom zavazí a ubližuje. Musíme mu dát život. A to je jak mezi lidma. Prostě za tu dobu ty stromy rostou neřízeně a je tam mnoho situací, které jsou škodlivé pro ty vlastní stromy. A to je zapotřebí pochopit. Či tam nejde o to, že prostě tohle se mi nelíbí šmík. Ne, protože je tady nějaké seskupení, je tady prostě nějaká organizace a prostě některé z těch stromů potřebují prostor a oni je nemají. A o to tady jde. Zvláště o to tady jde. Ale právo na to, že chcete džungli, já vím, ale to slovo jste, všichni rozumíme tomu slovu, co to džungle je, ale já vás za to neodsuzuju, protože... Mě chytáte za slovo, já jsem to nemyslela jako džungle, jako džungle, já jsem myslela přírodně vypadající rybníček například, jako přírodně vypadající dřevo. Jo, ale já teď na vás neutočím, já teď chci říct, že někdo, vy třeba ne, vy to jenom říkáte, ale nechcete to, někdo to neříká, chce to, prostě ať to zůstane tak, jak to, ať to zarůstá, jsou takoví lidé a je to jejich názor a je to v pořádku. Jde o to, že tady ve městě nakonec rozhodne těch 21 zastupitelů, kteří jsou názorově ve všech skupinách, věřím, že zastoupení, a musí nějak se rozhodnout. Jako nejhorší podle mých zkušeností je, když se nerozhoduje nijak. Prostě tak to nejme, tady je jiný názor, nejme to. Prostě budeme o tom diskutovat určitě ne věčně, ale zřejmě dojde k tomu, a to je nápad, který jsem dostal až teď, že až bude mít čas pan architekt Sendler taky spolu s váma, tak se tady v září sejdeme se u rybníku, a nebo na mostě, je to jedno, nebo na té lávce, a projdeme si to.
A já si myslím, to je velmi rozumná. A já si myslím, že naraz začneme mít možná jiné vidění těch věcí. Je i v září, nebude k dispozici úplně ty přesné geodetické zaměřování a dejme tomu vytýčení těch zatím uvažovaných tras komunikačních, takže třeba to porovnání tam úplně nebude, ale myslím si, že by byl schopen vám velmi dobře vysvětlit ten způsob přístupu k tomu bohatství, dejme to zjednoduším, toho zeleného. To si myslím, že by bylo důležité, abyste věděli, že ty principy jsou více méně ochranářské než destruktivní. Tak, prosím. Na řadě, děkuju. Zdenka Minářová, já jsem si dělala průběžně takové nějaké poznámky o tom, že kavárna by byla ze strany města následně dotována, to už v podstatě pan starosta zodpověděl, kdyby to nefungovalo. Jinak jsem chtěla říct, že mě připadá docela smutné, že když se něco dělá na 20 let, že se to dělá jenom na takovou dobu, že by se mělo trošku jako dělat i dopředu, a připadá mi, že obrovským problém Stina je údržba majetku, údržba jakéhokoliv majetku, nejenom teda parku, ale jako všeho. A na rozdíl tady od pána, třeba včera, když jsem procházela parkem, tak byly obsazené pozice spíše ve stínu, dokonce i tady na náměstí před zdrávkou nikdo neseděl na lavičkách. Lidé, když mohli, tak seděli spíš na schodech zdravotní školy, protože jako v těch vedrech je to dost velký problém. Já osobně si myslím, že bychom se měli dostat nebo spíš vrátit trošku na začátek, vzhledem k tomu, že jsou na Vsetíně různé názory, tak by se asi mělo nějak dát více variantních řešení, a Vsetín má přece oblíbené ankety, takže bychom se mohli nějak bavit o tom, jakým způsobem to půjde. Protože na rozdíl bych řekla od většiny třeba zastupitelů a tak, já chodím pěšky, dneska jsem šla přes Smetánku třikrát a můžu vám říct, že tady v tomhle počasí ty stromy opravdu mizí. Když se dělala vlastně přestavba náměstí tady před zdravotní školou, bylo slíbené, že vzrostlé lípy tam zůstanou. Potom zřejmě jako při realizaci, protože se to kácelo jednu sobotu, tak lípy zmizely. Takže máme jako tyto zkušenosti, vlastně zmizla teďka spousta, já vím, že tam jsou různé důvody, jo, že zmizla spousta stromů u nemocnice, takže když tak jako vyjdete tady vlastně do města, tak opravdu cítíte, o kolik stupňů se zvedne ta teplota, jak kumuluje beton. My bohužel ty zkušenosti na Vsetíně s ubytkem zeleně máme, a chodit tady po městě je opravdu za trest. Ještě jsem něco chtěla, to už jsem určitě zapomněla. Takže navrhuju, aby bylo teda vypracováno více variant, protože mně připadá, že tady, jak to prezentuje pan starosta, takže v podstatě rozhodle, že to bude, a budeme se bavit jenom o tom, jestli lávka bude o 10 cm tam, nebo bude o 10 cm posunutá. Jinak jsem chtěla ještě teda říct takovou poznámku, že mně připadá, že vůči nám občanům, jako nemyslím jenom tím, že ta studie nebyla vlastně poskytnuta dopředu, bylo řečeno, že to teprve teďka doděláváte, takže se na to nemůžeme podívat, ale i tak, jak tady máme jakoby ten prostor, že nás v podstatě hodnotíte naše názory, tak si myslím, jako, že to není úplně jako korektní vlastně, tím, že my jsme museli třeba odejít dřív z práce, někteří si museli zajistit hlídání a tak, takže já bych chtěla i trošku jako respektu vůči nám občanům. Děkuji. No, mě všichni znáte, a já teda určitě nejsem ten starosta, co by si myslel, že se má postupovat tak, jak na rybníkách. Jakože konec, závěr, několika milionových studií, nakonec řekli, že to je kvůli dotaci, takže dotace 40 milionů nebude a závěr je nula, není nic. Uvědomme si, že město teďka v souvislosti s nádražím tam investuje kolem zhruba 300 milionů korun, bude to dohromady. Roční rozpočet pro nás, pro investice, je zhruba kolem 100. Když z nich vezmeme 20 milionů, paní Minářová, tak můžeme dát do údržby a všude. Můžeme to mít nádherné.
Ale to je ta, to je to vyvažování, co do čeho dám, tak jak v tomto případě je to trošičku jak doma, prostě to ještě je dobré, tak si koupím něco ještě jiného, co potřebuju a tak dále. Takže my máme teďka 300 milionů zhruba a tím se dostaneme na nulu, nejsme v žádném dluhu, ani nemáme žádný úvěr. Za celou dobu, co tady jsem a taky nejsem, ale za celou dobu jsme se nezadlužili, jsou tady dva bývalí starostové, ti vám to potvrdí. Takže my teď to, co jsme naspořili za ty léta, tak teď vyházíme tento rok v uvozovkách, vyházíme na všechny ty související věci. Co se týká zeleně, tak ten barák, který se postavil, myslím, ten dům parkovací, tak ten bude celý zelený, obrostený, to se v plánu s tím počítá. Neudělali jsme to teď, protože jsme zjistili, že bychom ten kořenový systém celý rozbili, protože se výškově prostě tam nikdo musí dostat, budou se tam kopat sítě. Já jsem chtěl, minulý týden jsme tam nad tím stáli, já jsem chtěl, abychom tu zeleň tam dali hned, aby to bylo vidět. Kde to půjde, budeme dávat stromy. Takže znova to budeme vracet do města. Začne se zpracovat, dneska rada souhlasila s tím, že se začne zpracovat projekt starého autobusového nádraží. To znamená, tam bude nějaká architektonická studie, co se na starém autobusovém nádraží vedle nádražní ulice dělat. Může, nemůže, budeme o tom diskutovat. Další věc je naše náměstí Dolní. A tak vidíte, že po šetřit bylo špatně, a to jsem zavinil já. Ne tak úplně, protože jsme holt zvolili blbou. V té době byla ta nejnižší cena prostě, všichni všechny honili, všichni všechny vinili, kdo dal jenom trošku dražší projekt, tak hned to je zloděj, který si vzal od těch jiných a tak dále. Takže jsme to udělali za 23 milionů, byl tam návrh za 30, možná by to bylo lepší, ale teďka to náměstí musíme předělat. Takže teď už se projektuje, předělat to náměstí to jistě nebude za méně než 80, spíše 100 milionů korun. Takže všechno, co děláme a budeme dělat, nás bude stát celý ten roční rozpočet na investice s tím, že si stále necháváme to, aby ty kytky, které tam jsou a tu zeleň, kterou nějak udržujeme s těmi budovami, co tady máme, tak bychom ji udělali. Často lidé říkají, no jo, podívejte se na Lego. No, Lego dokud drží, tak ho držme. Stadion dokud neprasknou ty lana, tedy dokud nám to povolí, tak ať je taky. Protože oprava stadionu jsou stovky milionů korun a pak nebude na tyto věci. Takže my se jenom, skutečně to není až tak složité, se podívat na ten rozpočet, kam tedy ty peníze chceme dávat. Nicméně jsme přesvědčeni o tom, že jestliže budeme mít úplně novou čtvrt za nádražím, jestli je nové nádraží, cyklostezka, bude to dodělané, tak teď máme galerii a přecházíme na tu druhou stranu, tak prostě musíme to centrum rozšiřovat a dělat ho novým a krásným, aby to centrum celé lidi lákalo. Někteří lidé říkají, že tady nedá, že tady není co dělat, jsou tady kapely, hudba, já nevím co všechno, jiné to zase ruší. Takže my hledáme vždycky nějaký ten střed, mě se taky nelíbí na ohradě, když tam řvou tři jakési ty houpačky a to tam tři dny, ale zase na druhou stranu, a slyším to taky významně, no ale na druhou stranu jsou dvě kategorie lidí, kteří to chtějí, no tak tři dny za rok to bude muset asi vydržet. I já. Takže tak to hodnotíme, ale věřte mi, že toto je návrh a my jsme. A já jsem ani nechtěl, abyste vy dostali domů něco, kde se k tomu každý úplně nějak a pak to zavádí do nějakých termínů, které nechci opakovat, ale to já jsem tak nemyslel, to jsem nechtěl. Tak prostě tady máme první nástřel, vy jste na tom stejně vlastně daleko jak my. Pan architekt to představil, další zřejmě to představení bude na místě samém, takže budeme chodit kolem toho, abychom si vysvětlili, jestli je to opravdu tak špatné, jak jsme mysleli, jak se myslelo, anebo se to myslelo trochu jinak. Ale je vidět, že, a vemte si, že ti, co jsou tady, tak převážně zastupují tu část, převážně,
tu část, která říká třeba, je to dobré, nechme to tak, nebo tu zelení, nic nebudeme kácet a tak dále. Ale je nás tady 26 tisíc, takže tak k té komunikaci musí dojít. A já si vůbec nemyslím, že v zastupitelstvu nejsou lidé, kteří zastupují v zásadě většinový segment. To znamená, i zástupci přísné ochrany zeleně jsou tam, jak ti zástupci jiní. Ale nemůže to dopadnout tak, věřte mi, jako za mě, že prostě ta diskuze vede k tomu, že je nespokojená jedna polovina, je nespokojená druhá polovina a vůbec nic se na rybníkách neudělá, zatímco ostatní je sídliště už jsou revitalizované. A navíc přijdeme ještě o hodně peněz, které nám tomu mohly pomoct. Jako za vlastní nádraží bychom si to, teda za vlastní peníze bychom tady nádraží nikdy neměli. Prostě dneska ta doba je taková, že s tím musí počítat, chce-li někdo něco udělat. Ale tady to není ničím jiným podmíněno, než aby jsme byli připraveni. Tak a teď někdo má mikrofon. Tak jen kdo má mikrofon. A pak prosím, tady tento pán si myslím, že se hlásí dlouho, tedy vy. Takže ten by měl mikrofon dostat potom. Ale já jsem říkal, že skončí to, jak se postupně přihlašují, tak to budu. Tak jo, tak prosím. Dobrý den, Tomáš Provizon. Já bych se chtěl zeptat, jedna, která proč nebylo na, ten, na tu studii vypsaná architektonická soutěž městem. Protože to je taková jako taková smutná tradice, že na Vsetíně se soutěže architektonické nevyhlašují. Nejde o to, že by se hlasovalo o nějakém návrhu jako v rámci občanů, protože s tím máme taky špatnou zkušenost, protože i o tom tady několikrát zmiňovaném náměstí Dolním, respektive náměstí Svobody, tak se taky hlasovalo a dopadlo to, jak to dopadlo. Jde spíš o klasickou architektonickou soutěž, podobně jak proběhla ve Zlíně, nebo na tom Moravském náměstí, které tady taky bylo zmíněné. A potom by měl ještě další nějaké poznámky, tak jestli můžeme. Tak víte proč? Především proto, že Moravské náměstí zastupuje, to je v Brně, jste mysleli, jistě ne? Tak to je 300 tisícové město a to náměstí je nějak velké a má. No a já myslím, i ve Zlíně se vyhlašovala architektonická soutěž, ano, obecně ty architektonické soutěže se vyhlašují i u daleko menších projektů. No, za sebe řeknu, že se mi zdá, že vybrat si ze studií, které už jsou hotové, myslím ze studií přeměněné v realizaci, podívat se na realizaci a toho člověka draftovat neboli si ho najmout, si myslím, že to je výhodnější. Samozřejmě bude pak ještě projekt, takže ten se bude jistě soutěžit. To je jasná věc. Co se týká, my máme třeba velké štěstí, ne na náměstí Svobody, ale na Dolním náměstí, že architekti, kteří to dělali, jsou Vsetíňáci, mají rozum, nechtějí zbrzdit vývoj a když jsme tedy a mají autorská práva. A to je ten problém architektonických soutěží, že prostě vytvoříte soutěž, jsou tam autorská práva, o kterých teď nechci mluvit, ale je to pro normálního člověka k nepochopení, že já si nechám něco postavit a už nikdy to nebudu moc změnit bez toho architekta. My třeba, když chceme, dám příklad, kdybychom chtěli opravit stadion tak, že obrátíme tu střechu a uděláme jinak, aby tam mohla viset kostka a tak dále, co dneska je trend všechna, no tak nemůžeme, protože sice ten architekt zemřel, ale protože Martino, kolik let? Protože 70 let jsou práva architektonická na to, tak to musí zůstat takto. Takže, ale jak se ta situace liší od té situace, co je tady? Taky nemáme ty autorské práva, tak je má. Já s tím návrhem nemám jako sebemenší problém, jo? Nebo nějaké věci ještě zmíním, ale ono jde o to, že ani v tomhle případě my nebudeme mít autorské práva k tomu tam něco měnit a bez souhlasu pana architekta se tam nic neudělá. Jo? Takže ono, to je úplně stejná situace jako toho náměstí Svobody. Ne, není. Není, věřte mi. Je velmi podobné. Paní architektka, která stojí vedle vás,
a které, jejíž je to živnost, tak ona nám to vysvětlí, jak to je. Ne, já jsem jenom chtěla dodat, že vlastně byla udělána architektonická soutěž tady na to náměstí na Žarotince a ta je pořád pod soutěží a autorskými právy, takže my máme dokonce, byla zrealizovaná první etapa, my nemůžeme pokračovat bez toho autora dál, kdybychom chtěli bourat Lego a podobně, tak všemu se musí vyjadřovat pan architekt Kovačevič, který má k tomu vlastně autorská práva. A může se to přebít jedině novou architektonickou soutěží, anebo s jeho souhlasem. Jinak to udělat nemůžeme a jak jistě víte, tak náměstí se předělávalo dvakrát. A já nevím, jak jste všichni s tím spokojeni, ale sami víte, jak to dopadlo. Já k tomu jenom malinko, protože se trošku hovoří o nás, jako kdybychom byli nějací privilegovaní, to v žádném případě. My jsme se osobně zúčastnili mnoha soutěží, například na ten Zlínský park taky, to ze soutěže, nebo na Zlínský zámek, vyzvaná soutěž taky, nebo na radnici, nebo na všechno možné. A taky jsem jakoby aktivním, dejme tomu, pozorovatelem výsledku soutěže a tak dále. Takže někdy je to tak, že to dopadne vynikajícně, opravdu jako vynikající, najde se jakoby výborné řešení a dojde k souladu. A musí dojít k souladu. Někdy to dopadne naprosto tristně, jako si dovolím říct na Zlínské náměstí, to je prostě tragédie. A nemáte šanci z toho vystoupit. Já neobhajuju nás, jako v žádném případě, chraň Bůh, opravdu chraň Bůh, ale prostě musí se sejít mnoho okolností, aby to dopadlo dobře. A například zmíním Zlín, tam proběhlo mnoho soutěží, a podle mého názoru polovina dopadla jako naprosto tragicky. Hromada peněz, hromada času a tak dále. Já netvrdím, aby se to všechno zadávalo. Jsou situace, bez kterých ta soutěž, nebo respektive ty výsledky se neobejdou, protože je zapotřebí nalézt nějaké řešení, které ten vlastník nebo zadavatel doposud nezná. A to je jako obrovský jakoby bonus jakékoliv soutěže. Pakliže se ví, kam se cílí, pak je dobré, a nebudu to dál dopovídat, protože by se mohlo zdát, že si zahráváme do karet. Ale například taková Litomyšl, znáte ji, to je taková jako pokladnice moderní české architektury, kde se výborně pracuje s přírodou, kde se výborně pracuje s historickým odkazem, kde se výborně pracuje s historií a s budoucností, tak vzniklo díky velké píli, odvaze, a činorodosti a kultivovanosti a vzdělanosti pana starosty. A jedině za těchto předpokladů, protože šel přímo k cíli. Věděl, s kým to chce dělat, jak to chce dělat prostě a jedině toto byl cíl. Kdyby to takhle nezvolil, tak doposud to město Litomluše stejně jako všechny ostatní, jako já nevím, co všechno, ničo nedosáhnu. Takže někdy je to suprovní a jsem za to a zúčastňujeme se soutěží a rádi. Někdy si myslím, že ten či onen starosta měl být jako odvážnější a zadat to, že tohle je dobrý bodec, který to umí, ať to dělá, nebo tamhle je dobrý. To je, jako ty veřejné soutěže jsou velmi dobrým nástrojem, velmi dobrým, ale musí se dobře umět, musí na to být prachy. Protože ta soutěž je samozřejmě. No ono jde o to, že tady souhlas. Takovýhle podobných jako koncepcí, jak třeba samozřejmě. Tady na, to, na ten park, tak tady na městě už bylo vícero, všichni znají lanovku, která měla vést z Dolního náměstí na Sychrov, nebo parkovací dům, který měl být na Sychrově, taky nevyšel. Pak nějaká koncepce sportovišť, které tady jsou. A ono je to, já rozumím tomu, že je daleko snazší a procesně jednodušší přímo oslovit nějakou firmu nebo architekta, který to udělá, ale tady tohle trošičku jako navozuje atmosféru, že někdo rozhodl na základě svého úsudku, bez toho, aniž by to s někým komunikoval, jenom proto, že se mu ten daný člověk, architekt, návrh líbí. Mně se taky líbí návrh, který je v Moravském, jako Moravské náměstí v Brně. Jsou to dokonce architekti, kteří jsou tady z Nového Rezenkova, takže nejsou ani jako úplně cizí, ale ti se neměli šanci tady tohohle zúčastnit, protože nebyli prostě osloveni. Kdyby byla soutěž, tak do ní můžou normálně zasáhnout, můžou se zúčastnit, můžou podat návrh a třeba ten návrh bude úplně mimo a tu soutěž nevyhrál. Ale prostě jo. Nebyla příležitost. Přesně tak, stejně jako, jo, naprosto pořádku. Naprosto pořádku. Sdělím vám svůj soukromý pocit, sleduju výsledky nebo prostě aktivity různých měst
A úplně mě plesá srdce, když vidím výborně udělanou věc, výborně zrealizovanou. A vůbec mě nezajímá, jakým způsobem se to udělalo. Vůbec. Je to dobře udělané, mě to úplně jako stačí. Důležitý je ten výsledek. Já vám můžu říct, že kdybychom takhle postupovali při té 3 miliardové investici, tak si na to nádraží ještě 50 let počkáme. Prostě, tady neřešíme teďka nádraží a řešíme pane park. Pane kolego, to není na žádné tady nádraží, to je systém. A systém u nás je administrativně buď složitější nebo jednodušší. Mimo jiné pan starosta Litomyšle byl senátorem Brýdl, to znamená, my jsme spolu seděli jednu část etapy v Senátu a ten mi říkal, v dnešní době by Litomyšl byla zarostlá jak džungle, protože ty dotační tituly, které by byly, to jsou stovky milionů. Tak my jsme na nic nečekali a šli jsme podle toho mnohdy pocitem, mnohdy nějakou chybou. Ale když bohužel ano, není mnoho politiků, starostů a tak dále, podlehlo, kradlo, díky tomu je ten zákon tak sešněrovaný. Ale já jsem přesvědčen, že opravdu díky tomu, že se tady prostě korupce byla tak v České republice, tak se sešněroval, takže vlastně vy, když jdete podle něho úplně rigidně, tak dostaneme se k tomu našemu dolnímu náměstí. Prostě nejlevnější, oni řekli, bude to, všechno, zavázali se a pak ta firma po 7 letech, když jsme trvale chtěli, aby odstraňovali škody, tak oni tu firmu radši zavřeli a přejmenovali a prostě žádné škody už se odstraňovat nebudou. A to nádraží jsme udělali tak, že jsme tady si udělali sami studii nějakou, udělali jsme studii toho, co vzniklo, muselo vzniknout jako první, abychom dostali tu dotaci na nádraží, to znamená, to je ta obchodní galerie. A podle ní jsme potom, jak vidíte, dělali ty ostatní budovy, tak nějak jsme si to vybrali, pokusili jsme se donutit taky dráhy, aby to respektovali, oni to respektovali a šlo se dál a máme, jinak bychom se z toho nevymotali. Ale máte pravdu, já se tomu nebráním, jinak samozřejmě Janica je dobrá architektka, dělala Moravské náměstí a my s ní spolupracujeme. Nicméně jsem přesvědčen, že vůbec nejsou schopni vůbec do takové soutěže se přihlásit a kdyby byli, tak bych jim řekl, jak to nedělají. Protože mají nabrané tolik práce, že nestíháme ani to, co jsme jim dali. Takže oni teď pro nás dělají studii zimního stadionu a pak studii Skotova. A když vidím ty termíny, jak se nám posuní a tak dále, je to proto, že toho prostě mají moc. Mají jenom dvě ruce a každý jiný. Ale do soutěže právě z těchto důvodů se nepouštíme, protože tady nás to, a víte, a týká se to i mě. Já sám jsem si na svém majetku udělal soutěž, stála 300 tisíc a jeden, všechny návrhy jsme nakonec vyhodili a šli jsme nějakou jinou cestou. Protože jsme dali odměnu těm architektům a bohužel to třeba takto dopadlo. Nicméně tady máme návrh, který nás stojí v uvozovkách pár korun. Můžeme s těmi lidmi diskutovat, pak se toho zúčastnit, můžeme tam být všichni, můžeme o tom, jenomže si vemte, že když tady vyhraje nějaká architektonická kancelář, my to víme, jak je to architektonická kancelář a 8 tisíc, která tehdy vyhrála a dělala s náma, no tak jenom díky tomu, že každý týden jedu do Prahy, tak se můžeme scházet tam. Ale ona, ta architektonická soutěž, nemusí být nutně otevřená. To stačí, když se osloví prostě vícero architektonických ateliérů, které tomu městu vyhovují. Ale to je jedno. Já kolem toho ještě k tomu, že to stálo pár korun. Já jsem se díval do registru smluv. Stálo to 397 tisíc. Teď ještě k těm dotazům. Proti soutěži, kterou bychom udělali, tak myslíte si, že do soutěže se někdo přihlásí zadarmo, ne? To... Já vím, že ne. No, tak vidíte. Ještě k tomu návrhu nějaké poznámky tady mám. Z té mapy, která teda teď už není vidět, vy jste tam mluvili o nějakém family pointu. Ten family point je přímo v diagonále naproti hřiště, přes celý ten park, přes ten rybníček.
jako z hlediska nějaké funkčnosti, že by to mělo sloužit rodinám a dětem, nebo teda malým dětem a jejich matkám. To mě to úplně jako nevychází jako ergonomicky dobře. Co se týká toho návrhu, no jakože je to daleko, prostě s tím pokakaným dětskem nepřejdete celý park, abyste ho přebalili, tak to tam... To není myšleno tak, že by to hřiště mělo být právě v blízkosti toho Family Pointu. Je to otázka vlastně, co to vůbec Family Point je, samozřejmě, čili to nemusí být, nebo a si myslím, že by ani nebylo dobré, aby to bylo jenom teda ten Family Point, ale prostě nějaký magistrátní prostor pro takové aktivity. Vůbec ne, naopak tady byla ještě zmíněna věc, že tam z toho zmizly ty edukační a ty věci, které tam teďka jsou, tak to si myslíme, že by tam mělo určitě být v nějaké formě, my jsme to, do toho ne, to jako fakt do toho není možné jako úplně všechno zapracovat, protože ta vrstevnatost třeba těch aktivit nebo toho, co by tam mohlo být ze strany magistrátu nebo veřejnosti, tak to se dá vždycky jako do toho nějakým způsobem plantovat, takže to si myslím, že je dobré. My jsme třeba byli v Brně, určitě znáte v Brně ten dvůr, jak se to jmenuje, otevřená zahrada, tam jsou krásné takové edukační aktivity, je to takový environmentální, jakoby, celý, jakoby, jsou tam zahrady, i domy, přednášky a všechno je to jako senzačně udělané, takže ale taky to museli dělat jako na mnohokrát. Jako rozumím. To rozumím tady tomuto. Já jenom, jako ono to, ten prostor pro děti je tam poměrně dost upozaděný, je hodně malý. Já rozumím tomu, myslím točíme se... toho objektu jako? Ne, myslím ten vlevo nahoře v tom rohu. Jo, to se jenom zdá. Já rozumím tomu, že to je nějaká studie, není to ještě úplně rozpracované, vy jste říkal, že tam ty prvky můžou postupně přibýt někde v ploše, ale já ze zkušenosti, kterou tady mám, tak vím, že co se neudělá hned na začátku, to už se tady nezrealizuje nikdy. Ono je to podobně jak s tou údržbou, už to tady bylo zmiňované, ta údržba tady neprobíhá, probíhá jako velice sporadicky a ono ty návrhy vypadají krásně, ty vizualizace skvěle, jako můj bratr je architekt, on se těma vizualizacema živí, takže já přesně vím, jak on je dělá a jak to potom vypadá všechno krásně, jak to vypadá v reálu, když se to pár let používá a když se to neudržuje. A ten problém, že se tady ty věci neudržou, je tady dlouhodobý. A to je bohužel věc, kterou vy jako nemůžete ovlivnit, ale je to věc, kterou by bylo fajn v té studii pracovat, aby to bylo co možná nejméně udržbové, z hlediska toho, protože já vám uvedu příklad. Já jsem tady před rokem a půl dával požadavek na technické služby na výměnu písku v pískovišti a doteď ten písek tam není vyměněný a to jsem to už dvakrát upomínal. Takže zhruba takhle nějak tady probíhá ta údržba. A pokud tam na tom hřišti v současné chvíli, není to tak dávno, co se tam proháněli potkaní, jo, nebo co jsme tam našli skutečně jako injekční stříkačku, město s tím neumí úplně tolik pracovat, aby to dokázalo udržovat, takže to opravdu musí být v takové jako antivandal úpravě, aby tam ti pracovníci městských technických služeb prakticky nemuseli celý rok vůbec vlézt. No, určitě na to asi nenalezneme odpověď teď tady, ale to souvisí taky s tím, jako celkově se podívat na ty věci, aby byly jakoby transparentní, přehledné, jakoby přístupné, aby tam nebyly nějaké divoké zákouti a aby to samozřejmě nenapádalo prostě k takovým těm nesocializovaným jako prostorům. To v každém případě souhlas, ale to ani v téhle studii jako není teďka tímhle cílem. Jo, rozumím tomu, poznámka velice dobrá pořád. Akorát se malinka to ohradím nad tím, že ten prostor toho hřiště je poměrně dost velký, on se to nezdá. On je v těch místech, které teď, jestli si podíváte na tu pyramidu, tak to je stávající pyramida mimochodem teda, jako jo? Jo, ale jinak to je tak jediné, co tam... No ne, tak podívejte se, to je stávající pyramida, pečen Marťo, jo, teď máte to hřiště, tady jsou ty kameny prostě, blázivý na tady tohle, takže to je v tom prostoru. A navíc je to, já vím, že to bychom se přeli, nepřejeme se, ale zkrátka je to v návaznosti na tu přístupovou oválnou komunikaci, což je velice dobré, že vlastně to přístupné pro kohokoliv, můžete odejít jakýmkoliv směrem.
To bychom si říkali jako kavárna ve Suru je blbost, jo, příště tamhle to je blbý místo, Family Point je blbý místo, ale nějak prostě to musíte zorganizovat a najít si to pro ty, najít si proto ty důvody, jako jo, čili... Pokud někde má být Family Point, tak by tam měli být i ti lidi, kteří ten Family Point jako využívají. Pokud je hřiště na opačném konci parku, než je Family Point, tak ho ti lidi prostě využívat nebudou, jo. Nebude sloužit k tomu účelu, ve kterém... Jojte, vysvětlete to tady. Téhle paní, že zrovna tam, kde bude hřiště, jsou tam ty stromy a tak dále, protože víte, ono to má vždycky ty konsekvence, to hřiště je tam právě proto, že z hlediska zahuštěnosti je tam vhodné, je tam nějaký, jo, a tak dále, a tak dále. Čili tenhle ten Family Point je tam proto, že je to blízko tady tohoto, je to důležité, aby to bylo blízko. A tohle tady, že to je daleko, naopak, aby ti lidé prošli, jako by se přecedili přes tu přírodu. Tohle tady taky proto, protože zrovna tam to tradičně bylo a nenašli jsme nikde dostatek prostoru bez kácení, aby jsme to hřiště tam měli v nějakém rozměru. Jako. Takže ono to má vždycky nějaký důvod a můžete jeden důvod vytlačit tím druhým. A ten Family Point bez toho, bez těch lidí, to jsem nepochopil, jak se to myslel, prosím, že bez lidí, promiňte, já rozumím tomu, že Family Point je primárně určený pro to, aby tam třeba matka nakojila dítě, anebo aby tam to dítě přepalilo, jestli se chápu. Tak to je přebalovací koutek, to je něco jiného. Family Point je místo, kde tam může trávit třeba bydlí někde ve 2+1. Já se omlouvám, že se ptám jako úplný debil, ale ono jde o to, že my jsme dostali jediný podklad, který jsme dostali v dnešní diskuzi, je krátký úryvek ve Vsetínské televizi, kde pan starosta mluví o tom, jak se bude rekonstruovat park. Nedostali jsme jedinou tuhle vizualizaci, ty obrázky vidíme poprvé v životě a není k tomu žádná textová příloha, kterou by si třeba normální člověk mohl přečíst, aby to pochopil. Jo? Jestli to má být Family Point, tak teda k čemu má sloužit? Se ptám. Za mě Family Point nebo Senior Point je místo, kde lidé, kteří uváží, no, tak proč ne? Jako nesmíme si, tak to jsou jako dvě prostě na poli. Normální termíny, se kterými se pracujete. To je úplně normální. Dobře, tak to se vůbec nesmíme. Prostě, tak dejme tomu, že máte malé dítě a vaše žena prostě má dvě děti a chtěla by prostě strávit třeba dvě hodiny někde jako úplně jinde, kde se nemusí to být nějaký komerční prostor. Sejde se tam s kamarádkama, zahrají a budou tam s dětma prostě a staví tam nějaký čas, třeba si tam... Tak budou na to hřiště. Prosím? No tak to už necháme na jejich volbě, jako jo, třeba dejme tomu, jo. Budou na to hřiště. Prší, je zima prostě, tak nepůjdu na hřiště zkrátka. Já vím, že vy tady hledáte argumenty a vylučujete prostě ty, o kterých hovořím já. Nerozumím tomu využití, jo, jak říkám. Kdybych já měl k tomu nějakou textovou přílohu, kterou si můžu přečíst, tak bych to třeba pochopil. Třeba s tom Zlínském... Jestli to byl ten slide, jak tam byly rozdělané ty gauče, nebo to byla ta kavárna, já už teďka nevím, by mě jenom zajímalo, jak to bude fungovat, jak to bude otevřené, jestli to bude veřejně otevřené, nebo se to bude přes noc zamykat, jak to vlastně, v jakém režimu to bude fungovat, jestli to je místo, kde bude záchod, nebo tam záchod nebude, jestli tam bude tekoucí voda pitná, se kterou je tady taky problém, tady se nebudujou ptítka. Jak to vlastně bude sloužit, čím to bude vybaveno? Rozumím, záchod tam je, tekoucí voda, ano, předpokládám, že zdravá. Na to, že říkáte, že tady není kvalitní voda, nedokážu odpovědět. Ne, kvalitní voda, nejsou tady obecně nějaké... Jasně. Jo, čili prostě na celý den, pochopitelně to musí být nějaký asi režim zamykací, pochopitelně. Ale zase jsou to věci, jsou to vrstvy, které jako asi pravděpodobně nepatří úplně do téhle koncepční jako diskuse. Jako. Ale musí se o tom hovořit, pochopitelně. Jo, může se to vyvinout, pochopitelně taky, jako, že to může být jako multifunkční prostor, můžete si jej pronajmout třeba a tak dále. Tak, je tady dotaz. Milan Kováč, dobrý den. A já bych chtěl ještě vypíchnout jeden takový funkční detail a tím je krása. Myslím si, že veškeré jako veřejné nějaké investiční akce, tak by měly být, že to je jako věc, která by měla být součástí jako té funkčnosti, že ty věci budou krásné. A krása vychází z harmonie. Vy jste na začátku, pane architekta, říkal, že vlastně to město a ten park, to jsou dva rozdělené světy. A nebo dva... Město, jako... Ne, město, teď, jo, já tu zástavbu, rozumím. Charakterem jsou to trošku věci.
A rozumíme si. A já myslím si, že tady na Vsetíně to platí jako dvojnásob, protože město Vsetín není zrovna moc jako pěkné město z mnoha důvodů. A, ale ten park, to je vlastně jediné opravdu jako krásné místo tady v tomhle jako městě. A ten důvod nejsou jenom vzrostlé stromy. Jo? Ta, prostě, ta krása není jenom o tom, že někde se dají dokupy hromada třeba moderních materiálů, anebo že se prostě bude hromada velkých stromů. A krása, jak jsem říkal, vychází z harmonie a to je zase dané nějakým uspořádáním jako věcí. A ten park, tak jak teďka je, tak si troufám tvrdit, že je krásný, protože je harmonický. Samozřejmě jsou tam detaily, které by se daly třeba jakoby zlepšit, ale prostě je harmonický, na rozdíl od toho zbytku města. A myslím si jako jednak dvě věci. První tady zaznělo, že buď ten park bude zarostlý, nebo bude urbanizovaný. Myslím si, že to je trošku až demagogie, protože podle mě ten park lze udržovat, lze ho třeba prosvětlit, aby se tam lidé cítili jako bezpeční a aby byl čistější, ale zároveň, aby měl přírodní charakter. Že ten park nemusí být urbanizovaný, ale zároveň může být jako příjemný a může jako sloužit k těm účelům, o kterém jsme se tady jako bavili na začátku. Protože ten náš návrh jako počítá s urbanizací toho parku. Já tomu trošku nerozumím, protože ten jako park je na velikost města silně poddimenzovaný. My bychom potřebovali aspoň jako dvojnásobně velkou plochu, aby to opravdu dobře tady fungovalo. A... Prosím? Myslíš asi opravdu? Ano. Jo, ten park tady, jako to okolí toho města, vidíte se, město Vsetín je, tady když si chcete třeba projít, tak v rámci toho města jako nemáte kam jít. Jako můžete jít z bodu A do bodu B, ale nemáte si jak procházet, ať už s dětmi nebo bez dětí. Většina měst, které má nějaký třeba středověký charakter nebo tak, tak tohle umožňuje. Ale tady v důsledku různých věcí, tím, jak je ten terén, prostě tady se nemáte kam procházet. Jo? V podstatě jediné místo, kde můžete nějak příjemně strávit čas, tak je ten park. A ten park se právě liší od toho zbytku města tím, že má přírodní charakter. A to je, to, co je výjimečné. A dobře, jako pokud se má urbanizovat, tak druhý aspekt ještě je ten, aby to bylo krásné. A já si troufám tvrdit, že jako ten váš návrh jako minimálně není harmonický, protože jako, jsou tam betonové plochy, to znamená, jsou tam nepřírodní materiály, jsou tam rovné, ostré hrany, na rozdíl od toho, co tam je teďka. A to prostě není harmonické ani jinak samo o sobě příliš a už vůbec ne ve vztahu k tomu okolí. Tudíž to nemůže být krásné a myslím si, že to je to, co podvědomě tady spoustu lidí irituje, protože teď, když půjdou do toho parku a podívají se, tak uvidí, že to je krásné. Ale ten návrh jako takový jako nezvyšuje tu krásu. Jako některé funkční věci se může zlepšit z hlediska toho, že se tam budou třeba lidi cítit bezpečněji. Ale tu krásu jako takovou, tu příjemnost, ten park tím návrhem ztrácí. Já si myslím, že v disciplíně krása jsou, je hodně obsaženo subjektivity. Velmi, velmi subjektivity i určité objektivity, pochopitelně, ale je to hodně subjektivní. Jako já třeba to, co říkáte, tak je tam, dejme tomu krása, je tam, já bych neřekl, že krása, je to příjemné místo, velmi příjemné místo. Krásu vidím někde úplně jinde, ale souhlasím s tím, že je to velmi subjektivní. Mě je třeba velmi konvenuje situace, kdy jsou ty věci mírně proti sobě, že jde jakoby čistá příroda a do toho jakoby moderní třeba architektura nebo design nebo něco takového, že se to vzájemně posiluje, nebo mám rád konverzované historické průmyslové stavby, které do jejíž jakoby mrtvého těla se vloží nový život a žije to dvojnásobnou rychlostí. To je pro mě krása, že prostě se objevují nové věci, jako jo, ale pro mě je trošku zašlá krása, když se to nechává prostě být tak, jak to je. A že se nenachází jakoby energie třeba do toho nějakým způsobem vstoupit nebo o tom diskutovat jenom, nebo prostě nalézt třeba určitý kompromis, nějaký řešení. Tady jako mnoho řešení, mnoho nápadů, jak by to každý dělal, ale přece někdo musí vzít tu zodpovědnost na sebe a to není architekt, většinou to bude ten zástupce toho veřejného majetku, což je v tomto případě pan starosta, který se bude rozhovorit, jakým způsobem s tím naloží. Za mě teda si myslím, že když jsem tam mnohokrát, nebyl tam skoro ani noha. Věřte mi, jenom lidi, promiňte,
prochází. Velice málo lidí, já vím, pan, jako, velice málo, fakt jsme měli asi tu smůlu, jo? Velice málo lidí tam, velice málo lidí tam jako pobýval. Jo, já. Máme posledních pět minut. Jenom, nebo že asi nerozumíme, klidně, ať se ten park posouvá, ať se, ale jde o to, aby ta, že může se to dělat různými způsoby. Vy tam vnášíte, řekněme, jakousi moderní architekturu, ale která se s tím parkem bije. Vlastně jako, no to není jako, že opravdu harmonické vůči tomu parku. Prostě bije se to s tím a já tomu nerozumím, proč? Proč nevytvořit nějaký harmonický celek? Proč se to musí být, jako to napětí máme přece na té hranici toho parku a toho města. Proč se to musí být? Proč nemůžeme vytvořit nějaký celek, který bude opravdu harmonický? Proč ty prvky nemůžou být z přírodních materiálů? Proč nemůžou respektovat nějaké původní tvary přirozené? Jasně. Jaké jsou původní tvary? Kruh, čtverec, jehlan? Co to je? To je přírodní tvar, jako zahnutá větev. Přirozené tvary. A myslíte si, že to, že by měl jako převládat v parcích přirozené tvary, pokud se jedná o stavby? Já nehovořím o tom, co je prostě, co tam roste. Ale proč by nemohlo? Jako no, podívejme se, dobře, nějaký rokokový altánek nebo něco takového, jako? Jsme v 21. století, děláme jako normální baráky. Dobře, prosím vás, já si myslím, že posuneme tu debatu na ten, na dobu, kdy budeme mít v tom září někdy další věci zpracované, kdy tady bude ten pan architekt Zelený a budeme tam chodit, řekneme si ty věci sami. Vnímání krásy, to asi víme všichni, má každý z nás jiné, díky Bohu, abychom se neoženili potom, nebo nevdali, až tam to zasahuje samozřejmě. Takže já bych vám všem asi poděkoval. Cítí někdo nějakou nutkavou příležitost, že už nemůže vydržet, chce něco říct? Ne, jenom jeden. Dobře. Já bych možná se vrátil na začátek. Já jsem asi po třetí nějakém projednávání tady na Vsetíně. Pardon, Jan Klimeš. A pokaždé jsem zaskočen, jak amatérsky se přistupuje podle mého názoru k zásadním věcem. Proč třeba architekti neměli k dispozici studii, která by rozetla několikrát tady opakovaný spor, jestli ten park je využívaný, není využívaný, jak je využívaný, kdo ho využívá, jestli víc ve stínu, víc na slunku, jestli děti, teenagery. Proč jako neexistuje studie, která by toto popsala? Jo, a aby jsme vlastně věděli, na čem jsme, jak ten park teď funguje. A pak bychom se už mohli rozhodnout, jak bychom tu funkci chtěli upravit a doplnit. To stejné podle mě tady chybí u té kavárny, jako není vůbec žádný problém udělat studii maloobchodu a říct ano, je tady prostor pro celoroční kavárnu uprostřed parku. Ano, taky říct není. Jo, uděláme to radši nějakým mobilním, ať už maringotkou nebo nějaký jinak, jo, uděláme to subtilnějc, mobilnějc. Proč tyto jakoby podklady už tady nejsou, jo, dostupné pro ty zpracovatele architektonické koncepce, proč to by zásadně ovlivnilo třeba i tu koncepci. Jo, já mám tady strach porovnávat tento park se Zlínem, protože jinak ty dvě města to jsou úplně něco jiného. Zlín v porovnání se Vsetínem, to je megapole, i když teda to není, že jo. A prostě lidé tady na Vsetíně žijou jinak. Nemáme tady UTBčko, není tady Univerzita Tomáše Bati z několika tisíci i zahraničních studentů, jo. Takže nemůžeme čekat, jo, takové obsazení parku, jo. Takže já si myslím, že by se mělo používat opravdu informace tady odtud z tohoto města a dávat se pro zpracování studií kvalitnější podklady. A potom už si myslím, že tady třeba konkrétně s architekty se dá diskutovat a dají se dodělávat a domlouvat se na těch dalších částech. Tolik za mě, děkuji. Děkuji za tu poznámku, protože charakter města a určitý charakter toho způsobu života, zaužívanost jsou velice důležité právě pro takový intimní prostor, jako je park. Ale naopak tohle může být jako právě ta výchozí pozice a z toho se dá jako posupat dál, jako to je jako naprosto v pořádku, jako no. Tak se řekne jako dobře, tak tam bude. Víte, co, nebudu... Nechceme takovou kavárnu, chceme nějakou jinou, tak ano, to předělá. Ale nebo prostě už Femirku, on je Marie velký. Já nebudu pomlouvat ani zmiňovat své kolegy ve Zlíně, ale někteří z mých kolegů nešli na otevření, myslím, politiku tamních, nešli na otevření parku, protože ho považovali, že to bude strašné fopa.
A ani pan architekt, ani oni, nikdo nečekal, jak ten park se chytí, jak ho budou. A není to díky studentům jenom. Tam chodí, studenti nemají rodiny, a nechodí většinově, tak se podívejte, kolik je tam rodin. A když jsem to říkal kolegům, jsme před půl rokem křtili jedno z mých vnoučat, tak si mé děti vybrali, že budeme v Tepočistov, že byla křtěna ve Filipovi a Jakubovi vedle, tak řekli, budeme v tom parku sedět, dali tam deky a byla tam celá rodina. Tak tam k tomu přistupují. Nevím, jestli to je tím, a jsou, je to dcera, která žije tady a má velký zájem, nebo žije i odtud, taky na tom. Víte, to jsou dva pohledy, kdy se stále setkáváme tady kolegové, kteří jsou tady radní, co ten vsetí, prostě zpátečnické město, nic tady, co tu je a tak dále. Bude se rekonstruovat celý ten park, který je nahoře. Věřím, že k dobrému, že samozřejmě ty stromy a tak tam zůstanou, ale k dobrému, a já si myslím, že my hledáme tu cestu k tomu, nejak, aby něco nebylo. Já jsem uvedl ty rybníky. To je pro mě šílený příklad toho, jak diskuze dojde k tomu, že se nic nakonec neudělá. Rozdělí se ta společnost jedna, a skutečně to bylo zajímavé, i potom ta anketa prostě nebyla. Takže vidíte, my míříme k tomu, že se nakonec určitě rozhodneme, ale je to i po té diskuzi. Už teďka jsou tady pro mě, znova se vrátíme k tomu, jestli skutečně ta kavárna s trvalým provozem tam má být nebo ne, protože ani já nejsem úplně tak přesvědčen, ale já právě nechci tohoto vkládat to, že, jak se říká, kdo jsem já, každý jsme v tomto stejný, jestli ten příjezd bude tam, nebude. Ale první se asi musíme vymotat z toho, jestli si fakt myslíme, že tam bude nějaký dřevorubec, všechno pokácí. Když se přesvědčíme o tom, kolik se toho bude kácet, že toho tolik nebude. To, že tam, podívejte se, pořád ten Klinger, teď jsem si konečně vzpomněl, jak se jmenovala, jmenuje ta dlažba, která tam je, tak jak se tam zakomponovala, jak se to pořád prostě opravuje a tak dále, co s tím a tak dále, nebo je nechat tento jakoby přírodní kousek s tím mlatem, který jsme tam udělali. Ale to k tomu dojdeme i k té diskuzi, ale musí to pořád vést k tomu, že teda se nějak dohodneme a ne, že nic neuděláme a necháme to všechno tak. A můžete takže si odpovědět na dotaz pana Klimeše, on se ptal, proč nebyly zadané nějaké... Protože my jsme přesvědčeni, že ten počet lidí, který o tom rozhodoval a dohadovali jsme se, co uděláme, že dost dobře známe, moje žena tím parkem chodí téměř každý den, má svůj názor, jiné ženy našich a lidé, tady někdo řekl, že chodí sám, jako, víte, to jsou studie pro studie, to je úplně k ničemu, my to dostaneme a tam je, že tam sedí tolik lidí a tolik, ale my vidíme, že ten park je prostě málo navštěvovaný proti tomu, kolik těch lidí tady je celkově a jak je to láká tam jít. A proto si myslím, že je lepší začít tak, že mimo jiné architekti tam taky chodili často. Ale bohužel měli tu smůlu, že tam zrovna nikdo nechodil. Jestli tam bylo minus 15, nebylo. Bylo to teď. To znamená, že tu diskuzi je lépe odrazit od něčeho, ale to, jestli já vám tady dám studii a řeknu... Proč ne oddat? Proč od pocitu, proč ne oddat, které někdo sebral? Ale ty data, data porovnáváte k něčem. A co je moc a málo? No ne to, my jsme, všechno to je, co je moc a málo. To znamená, že je lepší říct, my máme, ale nic bychom neudělali. S těmito daty to vypadá vědecky, ale prostě zaměstnáváte spoustu lidí a jako, co řeknou, že tam chodí málo? To je výzkum veřejného mínění. Proč nechodíte do parku? No právě, proč tam nikdo nechodí, že jo? Tady na začátku pan architekt říkal, že není důležité, jestli tam někdo mluví zprostě, nemluví. Já myslím, že právě to, že se tam vyskytují nějací výrostci,
je jeden z důvodů, proč tam třeba nikdo nechodí. A my to nevíme, my si to jenom myslíme, jo? A proč neudělat jako studii, která by jasně řekla, tady jsou důvody, jako když to není nic asi, těžké. Asi, jako máte pravdu, že studie se tohoto typu dělají, otázka, jak si jim naložíte. A jakým směrem tu studii, jak to využijete. Jako například říkáte, uděláme studii, nebo aspoň tedy zjistíme si, jaký výskyt kaváren, které jsou obdobného charakteru jako někde v okolí, ale to je komerční sféra. Ta funguje na úplně jiných principech. Prostě, jako kdybych chtěl, tak si udělám kavárnu někde, kde prostě třeba je miliarda jiných kaváren, a řeknu si, udělám to tak, že ten koncept bude takový, že mě to neohrozí. A to nemůžete ovlivnit jako tady tohle výsledkem těchto studií. Například v tomhle segmentu, dejme tomu toho malou obchodu, nebo prostě tady toho. To si myslím, že není jakoby zrovna měřítko. Jako jo. Ale faktem je, že tahle ta schůzka třeba pro nás, pro mě je velice důležitá, protože začneme jako třeba, pokud vůbec budeme moci jako na tom uvažovat, jako opravdu budeme to relativizovat, hodně věcí relativizovat, kavárnu relativizovat, jako přemýšlet o tom, jakým způsobem relativizovat v tom smyslu, jaká forma opravdu je důležitá, protože pravda pravdoucí je, že ty dvě města, které se tady možná zmiňují, jako Vsetina, Zlín, jako jsou opravdu nesrovnatelné, naprosto diametrálně, jako kdybychom chtěli srovnat Zlín s Brnem, absolutně to nejde srovnat, jako jo. Takže jo, všechno, co zde zaznělo, je velice, velice podstatné a důležité pro nás. Jestli bych mohl krátce stoupit Hynek Orsák, tady na Vsetině bydlím 18 let a k té studii konkrétně. Mně se líbí ta kavárna, že tam je nějaký i taky stálý dohled, možná nad nějakou plochou aspoň. Je to tam zadní kout toho parku, to se mi líbí. Potom, tak ve mně je, že ten park není opravdu moc veliký, a že bych dokonce já za sebe sloučil ty dvě budovy do jedné, nějak promyslel to šikovně, to je další věc. Určitě bych tu minimalizaci toho betonu, takže ten betonový mostek bych taky zrušil, jedna cesta stačí příjezdová. A chtěl jsem se zeptat, jak to bude s kulturníma akcemi, jestli tam, které tam doposud bývají, jestli tam zase budou možné být. A děkuju. Děkuji za tu otázku. Ta druhá cesta, která jde, se omlouvám, podél těch veřejných toalet, které jsou tam teďka kolem té kostičky, tak to je právě ta cesta, která umožňuje jakoby příjezd vozu, který má vlastně to mobilní pódium, protože zástupci města nás informují o tom, že to je zaužívaný způsob, jak se ty veřejné nebo kulturní akce tam dějí, že prostě si přivezou jakoby pódium, které se rozloží, a zase se zpátky odveze do skladu, který je mimo tenhle ten park. Jako. Takže to jsme potom takhle uvažovali, že to je vlastně ta komunikace tady je takový obdélníček a tady je takový obdélníček a to jsou dvě místa, které jsme si říkali, že by mohly být vhodné právě na ty kulturní akce. A dobrá otázka, moc děkuji za ní. Pokud budete chtít tady mít, dejme tomu 200 lidí, tak je nemůžete mít na trávě, zaprší a je to konec. Čili tyhle ty matové plochy také mohou sloužit k tomu, aby ty akce tam mohly být. Bez těch jakoby ploch, které odvedou vodu, voda prosaje a zmizí, ty akce tam nemůžou být. Takže to je taky odpověď na to, proč je tady zdánlivě tolik ploch, ale myslím si, že to je, já si osobně myslím, že to je velmi přiměřené. Co se plochy týče, co se velikosti. Já jsem ještě zapomněl dodat, omlouvám se, jak by byla ta první budova, ta Family Point, jo. By mohl se dát prostor, když teda už v žádném celém parku by nezůstali keřový kout takový. Prosím? Že by mohl vzniknout aspoň keřový kout pro ty motýly, aspoň v tom místě toho. No, já jsem na to panu doktorovi odpověděl, že je to inspirativní otázka, o které jsme nevěděli, určitě stojí za to to nepominout, pochopitelně, jo, pokud je to takhle jako populární, jako tak. Dobrá, moc krát vám děkuju. Ne, to ještě už je, ne, Dušan, budeme končit, já jsem říkal, že bude, já jsem slíbil, že budeme končit do 4:30, je to jinak, myslím si, aby to mělo smysl, to důležité bylo řečeno, všichni ostatní, co se nevyjádřili a budou chtít vyjádřit, tak se vyjádří na té pochůzce, kterou uděláme po dohodě na přípravě materiálu a hlavně to, aby tady byl
nevím, jestli je dendrolog, ale je to jistě architekt zeleně, který nám řekne, co plánují a co neplánují. Mimo dendrologické hledisko, tedy hledisko architektonické, projdeme si ten park. Možná, když tam budeme, tak některé věci prostě uvidíme. On zase Vsetín má jednu výhodu, kterou Zlín nemá. Ve Zlíně se většinově ti lidi vůbec neznají, protože jsou daleko od sebe, Malenovice, Jižní Svahy a tak dále. My tak o sobě aspoň trochu víme, to znamená, ti, kteří budou mít zájem, tam přijdou, řeknou svůj návrh, uděláme si na to trošku víc času. A věřte mi, já tady žádnou jistotu dneska o tom, že tam má být kavárna, ten most a tak, já jsem ji neměl, ale to tak, ale na tom přeci nezáleží. To nemůže být tak, že já to, že ten starosta to si řekne a tak to udělá. Faktem je, že se mi to asi kdysi povedlo. Vy se sice smějete velmi hezky, často, ne, když někdo mluví, ale když ten park vznikl, tak to vzniklo jenom z toho, že já jsem měl ten pocit příjemný z toho mládí a prostě, když jsem se stal starostou, tak jsem si říkal, tak bychom to tady mohli upravit, žádná veřejná zhromáždění se nekonala. Architektům jsem říkal, že by bylo dobře tam udělat most, protože je hezký. Udělalo se to, naraz se to líbí teďka po 20 letech a mně se zdá, že to není dokonalé. Že by to mohlo být daleko užitečnější, že by mohl být ten pro nás ten park nebo zahrada, jak chcete. Takže kdy se sejdeme, nevím, ale určitě to bude buď ke konci září nebo na začátku října, tak aby ještě byl k tomu prostor a nebylo listí dole tedy, abychom se o tom mohli přesvědčit. Moc vám děkuju za to, za ten zájem skutečně, protože kdybychom udělali setkání a nikdo tady nebyl kromě nás, tak by to nebylo k ničemu. Takže pozveme vás, stejně jako jsme to udělali, hezké odpoledne a skvělé. Moc děkujeme. Bylo by možné potom poskytnout ty materiály dřív. A taky informovat o tom setkání trošku větším předstihem, než... Asi jo, nechci si dělat. Někdo si může tady s tím... Láďo!